Dobrý deň prajem. Ja sa omluvám za menšie zmeškanie, ktoré bolo vyvolané technickými problémami, ale všetko sme prekonali a môžeme začať. Ja vás všetkých veľmi rada privítam na tomto konzultačnom stretnutí o predbežných výsledkoch mikroklimatických meraní v Prahe. O úvodné slovo by som rada poprosila pana riaditeľa odboru ochrany prostredia, pana doktora Kijovského. Ráno, dámy a pánové, já bych vás tady rád přivítal na tomto veledůležitém setkání, které jsme si dovolili uspořádat samozřejmě s určitými zjištnými myšlenkami, protože to, co sledujeme a o co nám jde, je to, aby tady probíhala nějaká vzájemná horizontální komunikace, abyste měli možnost se seznámit a i napříč si nějakým kritickým způsobem vychutnat analýzu metodických postupů, abyste se seznámili navzájem se svojí prací, tak jak postupujete, a to, o co nám jde zejména, aby tady zůstala nějaká informovanost, abychom o sobě věděli, aby my jsme věděli, kdo co dělá, aby vy jste věděli, jak postupují vaši kolegové nebo konkurenti případně a tak dále. Proč možná jste zaregistrovali, že jsem říkal vele významné nebo vele důležité setkání, tak to nebylo přeřeknutí, možná si říkáte, proč jako u něčeho tak z definice titěrného, jako je mikroklima, jako tady zvelebuju nebo přeháním jeho význam. Není to žádné přehánění, protože nám samozřejmě ta dobrá znalost mikroklimatických dat, validní modely a dobrá znalost jejich fyzikálního základu nám samozřejmě nesmírně šetří čas v naší práci a ve vaší práci. A to způsobem významným a takovým, že řádovým, protože samozřejmě bez těchto znalostí by bylo velice obtížné správně zaměřit jednotlivá adaptační opatření a potom vyhodnocovat jejich přínos. Samozřejmě bychom to mohli dělat bez vědy, mohli bychom to dělat empiricky, pomalu, tak jako to dělali naši předkové. Například, když řádoví mniši někde na Žďársku u kláštera si potřebovali pořídit trochu mešního vína, tak dlouho experimentovali s tou lokalitou a různě ji obkládali kamením a směrovali prostě celý ten amfiteátr takovým způsobem ke slunci, až se jim to povedlo. Ale nebylo to ani z měsíce na měsíc, ani z roku na rok, trvalo to dlouho. A protože žijeme ve městě a to město jsou trochu tekuté písky, tak si to prostě nemůžeme dovolit, protože to město se nám mění pod rukama a než bychom zjistili, jak to máme dělat správně, tak by ta realita, na kterou jsme se vymýšleli, už byla dávno jiná. Tak to je k tomu velevýznamu, tady je to shrnuté do nějakého takového jednoduchého hesla. Uvidíte tady nebo uslyšíte spoustu zajímavých prezentací, na které určitě se těšíte, protože jste se už podívali, jaký ten program je. Já se třeba velmi těším na, abych to řekl správně, jakožto pamětník Evžena Kvita se těším na využití mobilních měřících jízd, ale budu je bohužel muset sledovat na dálku, protože prostě musím prchnout za dalšími povinnostmi, takže se připojím a budu se dívat. Děkuji za vaši trpělivost a dovolím si předat slovo prvnímu přednášejícímu, prezentujícímu, kterým je paní Kristýna Vrátilová se svým pilotním projektem měření mikroklimatických parametrů. Možná ještě bude chtít paní inženýrka zamoderovat něco v mezi. Děkuji velmi pěkně za vaše úvodné slovo. Operátor ICT zajistil video, na kterém je vlastně její přednáška přednesena. Já prosím pana Bednara, nevidím ho tu na je, tak v případě, keď máte nějaké dotazy, potom se obrátíte na něho. Prosím o, děkuji velmi pěkně, a prosím o uvedení videa. Dobrý den. Rád bych vám představil pilotní projekt měření mikroklimatických parametrů v Praze. Jsem tady za zástup kolegyně Kristýny Vrátilové,
která bohužel ze zdravotních důvodů nemohla se účastnit. A já se také bohužel nemohu účastnit osobně, protože mi zde navazuje plno schůzek, a které by se těžce přesouvaly. Takže jsme zvolili tuto formu, že vám prezentaci okomentuji. Zapomněl jsem se akorát představit. Jmenuji se Jirka Peterka a řeším obchod v OICT. Tak pojďme se podívat, jaký máme plán prezentace. Nejdříve se koukneme na proces vzniku projektu, následně se koukneme, jaký je jeho celý harmonogram. Dále tu máme dosavadní vývoj, což znamená, co se podařilo realizovat doteď. Následně se koukneme, jaký je aktuální stav projektu. A pak se koukneme na, jak probíhala instalace senzorů, jaké jsou datové výstupy. A nakonec, jaké jsou další plánované aktivity. Jakým způsobem projekt vznikal? Projekt vznikl jednoduchým požadavkem od Institutu plánování a rozvoje hlavního města Prahy, který měl požadavek na umístění senzorické sítě v ulicích Prahy. Protože by si rád tyto naměřené hodnoty, detailně naměřené hodnoty v konkrétních lokalitách, rád validoval s termálním snímkováním, ať leteckým či družicovým. Dále byl tento projekt vložen do implementační strategie adaptace hlavního města Prahy na změnu klimatu. Uživateli projektu, jak jsem zmiňoval, je hlavně Institut plánování rozvoje, ale také odbor ochrany prostředí magistrátu hlavního města, některé vybrané městské části, které projevily zájem o data a také mohou být uživatelé, obyvatelé Prahy, které budou zajímat daná data, mohou nad nimi dělat nějaké své analýzy, protože data budou volně k dispozici. Tak pojďme se podívat na proces přípravy schvalování celého projektu. Nejdříve je důležité připravit projektový záměr, který obsahuje celkový popis projektu, jaké jsou cíle, kdo bude projekt realizovat, jaký bude harmonogram. Také je nutné zhodnotit rizika projektu a jaký bude jeho harmonogram a také hlavně rozpočet, aby jsme ho dokázali financovat. Tento projektový záměr je nutné schválit komisí hlavního města Prahy pro Smart City. Tento projekt záměr byl schválen a byl tedy doporučen k realizaci. Následovala příprava usnesení a in-house smlouvy do Rady hlavního města a začala se předpřipravovat studie proveditelnosti. Na konci února letošního roku bylo schválené usnesení, takže se mohlo začít s realizací. Tak, jaké jsou hlavní cíle? Hlavní cíle jsou především otestování technologií pro měření veličin, tedy teploty vzduchu, vlhkosti vzduchu, proudění, solární radiace, intenzity srážek, teploty a vlhkosti půdy a také přírůstu stromů. A na základě otestování těchto veličin by měla vzniknout testování měření těchto veličin, by měla vzniknout metodika, která by obsahovala takový podrobný návod, jakým způsobem a jaká měřidla je vhodné instalovat do uličního prostoru. Jaký je harmonogram celého projektu? Takže první část je přípravná,
To je to, o čem jsem mluvil na začátku. Ta trvala tedy 11 měsíců, následuje realizace v délce 6 měsíců, která obsahovala výběrové řízení na dodavatele technologie a také zajišťování souhlasů s umístěním senzorů. Když byl dodavatel vybrán, tak probíhala instalace senzorů. Tato etapa skončila na konci srpna a následoval od začátku září pilotní provoz, který bude v délce 18 měsíců, a to až do února roku 2024. A zde na začátku této etapy bude probíhat tvorba datové vrstvy a implementace do datové platformy hlavního města Prahy Golemio a zároveň s tím budou poskytována data i pro OCP a také veřejnosti. Na konci projektu nás čeká fáze vyhodnocení, kde bude zpracována výstupní metodika a také takzvaný end report, který bude předložen radě hlavního města Prahy. Tak pojďme se podívat na studii proveditelnosti. Studie proveditelnosti byla zpracována s pomocí expertů, kteří se zabývají na měření mikroklimatických parametrů a také s jedním specialistou, který je z akademické sféry přímo ze České zemědělské univerzity, který zná tuto problematiku velice do detailu, byl schopen vlastně definovat důležité parametry pro naše měření, protože bylo nutné určit správné senzory a jejich umístění. Analyzovali jsme také dostupná řešení, kde bylo nutné porovnat v metodice kritéria umístění senzorů. Porovnáváme to i v té studii a také jaké veličiny jsou důležité pro měření. Studie obsahuje i navržené lokality. Tyto lokality nám definoval Institut plánování a rozvoje. Je tam například jsou tam ulice se stromořadím, bez stromořadí, parky, pole, pak jsou tam dva vnitrobloky. Jeden je se zelení a druhý je s asfaltovým povrchem, tady nepropustným provodu. Zde jsou ukázány jednotlivé navržené lokality. Je to opravdu velmi diversifikované. Myslím si, že stojí za to si to projít a kouknout se na ty měřidla a porovnat si to pak na Golemu s naměřenými daty. Studie se nám zaměřila na návrh doporučených technologií. Vycházelo se tedy z analýzy dostupných řešení na trhu, což bylo velmi důležité. Specialista zde musel vybrat senzory, které jsou vhodné pro naše měření, protože kdybychom chtěli senzory, které jsou velmi detailní, tak by nás to stálo desítky milionů korun. A bylo tedy nutné vybrat cenovou kategorii i přesnost měření tak, aby odpovídala tomu, co od měřidel požadujeme. Na jednoduchém obrázku tady můžete vidět strom, kde tedy je umístěn zhruba metr nad zemí dendrometr a ještě měřidlo na teplotu. A v zemi jsou zakoupovány ve dvou úrovních senzory na vlhkost a teplotu země. Vedle na sloupku je ukázaná malá meteostanice, která nám tedy měří vlhkost, teplotu, srážky, rychlost a směr větru a také sluneční radiaci. A pojďme se tedy podívat, jak probíhala veřejná zakázka. Nejdříve byly předběžné tržní konzultace, které byly dvoukolové. Na začátku jsme jednotlivé potenciální dodavatele obeslali dotazy, na které bylo zodpovězeno, a dále jsme absolvovali osobní či online schůzky, kde jsme tedy byli schopni na základě těchto schůzek lépe definovat požadavky na výběrové řízení.
kde tedy při výběrovém řízení jsme měli spoustu dotazů. Dozvěděli jsme se, že se jedná opravdu o jedinečný projekt v České republice, že takovýto rozsah měřících stanic a tolik veličin nikdo z dodavatelů nedělal, což nás asi vlastně potěšilo. Tak. V současné době tedy probíhá pilotní provoz. Celkem je nainstalováno zhruba 90% senzorů. Důvod, proč nejsou nainstalovány všechny, je ten, že bylo problematické sehnat všechny povolení k instalaci, jelikož o povolení jsme mohli žádat, až když jsme měli vlastně vysoutěženého dodavatele a věděli jsme podobu těch senzorů, jejich váhu, energetickou náročnost a podobné věci. Takže některé lokality kvůli tomu to ještě nebyly osazeny, ale všechny povolení jsou, takže nic tomu nebrání. Tak současně probíhá datová integrace a vizualizace dat, což znamená, že data se kontrolují, validují, připravuje se dashboard pro hlavní uživatele, jak pro veřejnost, pro OCP, a také se ladí API, která bude přenášet data, na základě kterých si může pak IPR z této API data zobrazovat, jakým způsobem bude chtít analyzovat je. Zde jsou fotografie z vybraných instalací. Tyto fotografie, ty hlavně tři vpravo, přesně zobrazují ten přírůstoměr neboli dendrometr, jak je nainstalován na stromě. A kdybyste si někdo myslel, že ten strom, ten pás je škrtí, tak tomu není tak. Když se kouknete na tělo toho dendrometru, tak kolem něj je ten stříbrný pásek taky omotán. A jak ten strom přirůstá, tak ten pásek se postupně uvolňuje a na základě toho probíhá i to měření, takže ten strom to opravdu neškrtí. Zde jsou ukázány vyloženě meteostanice, které jsou instalovány na stožárech veřejného osvětlení. Zde jsou některé zobrazení některých dat. Je tady zobrazená teplota vzduchu v Holešovické tržnici, která si myslím, že bude zajímat všechny velmi hodně, protože z leteckého snímkování je patrné, že se Holešovická tržnice přehřívá extrémně, je to úplně nejčervenější místo na té mapě, takže bude velmi zajímavé porovnávat tyto hodnoty s detailním měřením přímo na místě. Tak tady je zobrazeno teplotní průběh a senzor Novodvorské, kde vidíte, že je tam strom na obrázku, kde je dendrometr a pod tím je mimo strom uchycení senzoru na měření teploty a vlhkosti, protože kdyby se to nejsou na strom, tak by to mohlo do toho zarůst ten pásek, takže tady je to nejsou vedle. Tak jaký bude další postup? Důležité je doinstalovat zbývající senzory, kde tedy všechny povolení jsou, takže musí akorát dodavatel doinstalovat a zaintegrovat data. Tak následuje předávání dat hlavním uživatelům, jak jsem ji zmiňoval, a zároveň poskytování dat veřejnosti. Jaká bude taková novinka, vylepšení, s čím se v projektu nepočítalo, ale kolegy to napadlo v průběhu projektu, že by bylo zajímavé umístit na tu dolní část, kde budou umístěny ty senzory, nějaký QR kód, aby si mohl člověk, který bude procházet okolo a bude si říkat, co to tady je, tak si vyfotí QR kód, který ho přesměruje na webovou stránku, kde bude vysvětleno, o co se jedná, budou tam zobrazeny jednotlivé naměřené hodnoty, což pomůže propagaci toho projektu a toho měření. Tak, já vám děkuji za pozornost a s případnými dotazy se můžete obracet na Kristýnu Navrátilovou. Já tedy doufám, že pokud bude nějaká podobná příležitost prezentovat tento projekt, tak se této příležitosti už chopí a
komentuje. Děkuji, mějte se hezky, nashledanou. Tak ďakujeme veľmi pekne za to, že vlastne operátor ICT dokázal nahradiť onemocnenú Kristínu Navratilovú. Prajeme jej brzké uzdravenie a pokiaľ by ste mali nejaké dotazy k tejto prezentácii, je tu pán Bednar z... Prosím? Pardon. Omlouvám sa. Je tu nás operátora ICT. On ovšem pracuje v... Nech se páči. Pardon, ještě raz prosím, aby jsme to mali. Nejsem bohužel přímo z projektové kanceláře jako kolegové, jsem z datové platformy, takže umím zodpovědět některé z těch otázek vašich případných, některé ne. Tak každopádně, kdyby někoho něco k tomu zajímalo, tak pokusím se zodpovědět přímo tady. Tak pokud by byl nějaký dotaz momentálně, nie, ďakujeme veľmi pekne a pristupujeme k ďalšej prednáške, kde je to pani Zuzková, ktorá bude hovoriť o využití mobilných meracích jazd pre posúdenie tepelného ostrova mesta. Viete posúvanie, hej? Tímu? Áno. Doprava. Dobré dopoledne stále ešte. Já jsem Ilona Zuzková z Českého hydrometeorologického ústavu z pobočky Praha, která má ve správě území Středočeského kraje s Prahou a celé povodí Jizery a Sázavy. Spravujeme staniční síť a vlastně staráme se o data, databázy, a vydáváme posudky z naší oblasti. Pro toto konzultační setkání o mikroklimatickém měření jsme si s kolegy připravili naší práci mobilních měřících jízd, která byla prováděna za účelem zahuštění měření, takže nejenom magistrát Prahy, ale i my jsme pro vyhodnocení zejména tepelného ostrova města potřebovali mít daleko podrobnější jako měření ke stávajícím stanicím ČHMů. Proto, abychom získali podrobnější informace o teplotně vlhkostních podmínkách. A nějakým způsobem jsme teda uchopili data a vyhodnocovali je. Měřili jsme pomocí bílého elektromobilu, měli jsme takový držák na střeše, nad střechou bylo umístěno čidlo Hobo 40 cm a celková výška toho umístěného čidla byla 2 metry nad zemí. To měření probíhalo v období přibližně jednoho roku, nepravidelně léto 2021 až léto 2022. Toto čidlo bylo vybráno pro možnost nastavení intervalu měření, kdy odečítalo data a bylo to jednou ze zkoumaných teda vlastností při využití té měřící jízdy. Nakonec teda jsme využili půlminutový záznam. Minutový už vyšel jako špatně, že to čidlo má určitou setrvačnost a odezva byla pomalá. Přemýšleli jsme teda na využití nebo jakým způsobem budeme Prahou projíždět, takže ty trasy byly vybrány na základě teda základních údajů ze stanic z měřící sítě ČHMů, kdy na těchto mapách je znázorněno normálové období průměrné roční teploty, a vlevo je teda normálové období 61-90, v Praze nový normál 91-2020 a samozřejmě centrum pražské je ovlivněno tepelným městským ostrovem. Takže naše jízdy zohledňovaly
právě jak v ploše, tak i jsme jezdili tak, aby tam mohla být hodnocena nějaká změna s nadmořskou výškou. Mezi těmito dvěma normály je změna té průměrné roční teploty na všech stanicích o 1,2 stupně Celsia. Na základě vyhodnocení 10minutové k denního chodu vlastně nejteplejší a nejstudenější stanice v Praze a okolí byl spočítán rozdíl. By se zdálo, že vlastně ideální čas pro ty jízdy by byl od 9 večer až po nějakou 5 hodinu ráno, kdy teda je ta odchylka nejteplejšího a nejchladnějšího místa největší. V letním a jarním obdobím jsou ty rozdíly teda zejména na jaře největší a je teda na základě zpracování, tohle je konkrétně rok 2020, zjištěny dvě takové maxima, větší je to noční a v létě a trochu méně na jaře, potom druhé maximum je v průběhu dne, v době vlastně maxim denní teploty vzduchu. Zde už jsou zobrazeny ty naše trasy, měli jsme jich základních 5 takových okruhů, jejich délka byla kolem 50 kilometrů, někdy ty okruhy jsme jezdili i 2, a nejčastěji teda naše jízdy mířily do centra. Jak už jsem říkala, točidlo po vyhodnocení jsme zůstali o zápisu po 30 minutách a kapacita čidla toho měření vystačila na 1 týden. To měření teda se odečítalo po 30 minutách týden, ale samozřejmě nejezdili jsme na ty trasy na to měření každý den. A neměli jsme bohužel k dispozici kontinuální záznam polohy a času, takže jsme usoudili, že i potom pro to následné zpracování by bylo na těch trasách vhodné si stanovit pevné body a při jejich průjezdu odečítat čas. Následně po tom týdenním odečtu dat z čidla ke každé lokalitě a času při průjezdu byly potom doplněny dodatečně právě hodnoty té teploty a vlhkosti. Při průjezdu Prahou se ten náš zápis prováděl průměrně každé 2 minuty, tak to vycházelo a výsledkem potom ty hodnoty naměřené jsme ve finále porovnávali s hodnotou celopražského průměru pro konkrétní minutu. A ten celopražský průměr byl teda zhotoven standardním průměrem aritmetickým ze stanic ČHMU, proto, aby se tím eliminovaly změny v průběhu denního chodu teploty, ale také z důvodu omezení vlivu nadmořské výšky, rozdílných právě poloh v zástavě města, v případě z důvodu krátkodobých změn počasí v průběhu jízdy, jako oblačnost, na to měla hodně vliv, jestli bylo jasno nebo zataženo, nebo rychlost větru.
A pro vyhodnocení jsme museli nějakým způsobem zařadit ty jízdy, takže jsme je zařadili do kategorií. Jednak podle denní doby, kdy jsme jeli, takže to bylo ráno, odpoledne, večer, případně i noc. Pak roční sezóny, ty jsme to zjednodušili jenom na zimní a letní. A potom na základě rychlosti větru. Do 3 metrů za sekundu rychlost větru průměrná anebo nad 3 a pak oblačnost do 5/10 pokrytí oblačnosti a nad 5/10, která byla použita z profesionální stanice Karlov. A pro tyto kategorie byl vždycky pro tu skupinu těch jízd spočten počet měření, minimální, maximální odchylka právě na té lokalitě oproti tomu průměru pražskému a její průměr. Tak a tady už máme vyhodnocené podle těch vybraných kategorií právě tu průměrnou, maximální a minimální odchylku ze všech těch uskutečněných jízd v tomto období oproti pražskému průměru, tak, že průměrná odchylka nám v Praze vyšla ta nejvyšší hodnota v Praze 5, ulice Plzeňská, dále Praha 5 na Smíchově. To bylo v průměru těch všech jízd. Pokud jsme vzali jakoby maximální odchylku, tak to bylo 4,9 stupně, taky na Smíchově Praha 5 a pak Staré město u Těšnovského tunelu nábřeží Ludvíka Svobody. Toto maximum bylo změřeno v období teda letní sezóny. Co se týče v zimě, tak nejteplejší oblast byla na Františku, zase nábřeží, Staré město a Praha Klementinum. Maxima odpolední byla vysoká zase na Smíchově u Barandovského mostu a blízko hlavního nádraží. A naopak třeba maxima, když byl ošklivo, to znamená, když foukal vítr a bylo zataženo, tak vycházely maxima zase u hlavního nádraží, u blízkosti Barandovského mostu nebo Praze 4 Bráníku. Co se týče jakoby těch nejchladnějších lokalit, tak mezi ně patřila stanice Praha 9 Kbely, Praha Ruzině, tu teď tady nevidím, pak tam patřily některé nižší, níže umístěné údolní polohy, většinou i s vlivem vegetace, že to bylo v zelení, jako třeba Praha 4 Hodkovičky, a nebo Šárecké údolí. Takže tady vždycky jsou první jakoby tři ty zařazený podle velikosti, teda maximum, minimum a průměr pro různé charakteristiky těch jízd. Vyhodnocením průměrné té odchylky od pražského průměru ze všech jízd neukazuje nějakou závislost na nadmořské výšce. Tím modrým plným grafem vlastně je pro jednotlivé ty lokality, kterých bylo celkem asi 140, nadmořskou výšku a tou tmavou čárou je vlastně jejich hodnota té odchylky. A dalo by se říct, že vyhodnocením nebo jedným z možných postupů při vyhodnocení tepelného ostrova města
by byla vlastně rozdíl mezi nejteplejším a nejchladnějším místem v Praze. Tady hodnotíme teda naší konkrétní každou jednu měřící jízdu, z níž teda průměrná, ten rozdíl mezi tím nejteplejším a nejchladnějším místem, ten byl průměrně 3,7 stupně Celsia. Největší rozdíl jakoby mezi těmi nejteplejším a nejchladnějším místem bylo až 8,1 stupňů Celsia a bylo to naměřeno ráno v zimním období při lokálním vlivu inverzního počasí, kdy Česko ovlivňovala tlaková výše a tento den odpoledne také tato odchylka dosáhla vysokého rozdílu 6 stupňů. A výsledky teda další je z raných míst jíst letních je ten rozdíl, ta odchylka 5,5 stupňů za jasného počasí, o něco málo, potom 5,1 stupňů Celsia, když bylo ošklivo, zataženo. A z několika večerních a nočních jíst měření v létě vyšla také vysoká odchylka 5,3 stupně Celsia. Podle toho denního chodu těch rozdílů nejteplejší a nejchladnějšího místa odchylky teda v létě se nám nepotvrdil předpoklad vyšší té odchylky. My jsme naměřili průměrnou hodnotu 3,5 stupně Celsia a ta je teda vyšla nižší než ten celoroční průměr. A v době horkých vln se Praha ohřívá poměrně podobně, protože už to bylo v pokročilém létě, podobně jako okolí Prahy. Třeba jsme naměřili podobně vysokou tu odchylku, jak v centru, tak například u kruhového objezu u Modletic. Takže to nevychází jakoby ta vysoká teplota, ten rozdíl jako centra oproti okolí Prahy. A večerního a nočního měření by bylo potřeba udělat více, ale to prostě z technických důvodů nebylo možné. No a posledním výstupem nebo zpracováním jsme se snažili uchopit vlastně s dvěma metodami. Používali jsme dvě aplikace. Aplikaci AG hydrointerpolaci, která je nejčastěji asi v ČHMu používaná. Tato metoda uplatňuje regresní závislost mezi bodovým měřením a nadmořskou výškou. A potom druhou metodou byla metoda, kterou vyvíjí kolega, pan doktor Luboš Němec, která využívá závislosti, horizontální, vertikální vzdálenosti, orientaci toho místa v terénu, jako je směr a sklon, konvexnost nebo konkávnost terénu, okolí, velikost plochy pro nějakou tvorbu místního mikroklimatu, na vegetačním indexu a závislost na vzdálenosti od středu města. Tato metoda se stále vyvíjí a kolega plánuje zahrnout další vrstvy družice, snímkování, teplotu povrchu, vegetační index, další potom nějakou drsnost terénu, zástavbu, tam by se to dalo toho použít samozřejmě víc. Otázka je využití nebo použitelnosti a změřitelnosti albeda a potom použít pro výpočet jemnější grid. My jsme ho počítali na 100 metrech. A zde už teda jsou výsledky toho našeho mapového zpracování oběma metodama pro
průměrnou odchylku těch našich jízd se nám zdá, že vyšla ta první metoda AG hydrointerpolace trochu lépe nebo je použitelnější a pro zpracování potom konkrétní jízdy při specifickém charakteru počasí, tady máme třeba minimum naše změřené, myslím, že to bylo 15. února 2021 právě, kdy byla ta tlaková výše únorová a bylo velice chladno, tak zase mapově se nám to zpracování líbí víc tou metodou MVLR, stejně tak v době maximální teploty. Ještě když se vrátím teda na tu průměrnou, tak jak kolegové zmínili, že vlastně, nevím, jestli tady skrz to sluníčko vlastně ty flíčky nejtmavší jako vidíte, tak nám se nejtepleji tady jeví oblast právě jakoby Smíchova, pak konec vlastně magistrály směrem k Hlávkovému mostu od hlavního nádraží, pak nábřeží a právě Hradčany, Bubeneč, Letná a Holešovice. No a ta metoda se pořád stále teda bude vyvíjet. Na tom zpracování, na těch jízdách, vyhodnocení, měření a výstupech jsme se podíleli s kolegy panem doktorem Lubošem Němcem, který je tvůrce té metody MVLR, a s inženýrem Stanislavem Tomanem, který teda pomáhal se vším, navíc zpracovával ty mapové výstupy v GISech. Děkuji za pozornost. Děkujeme paní Zuzkové za velmi zaujímavou přednášku. Ozaj to stihla v správnom čase. Pokiaľ sú nejaké dotazy, prosím, pan Keder? Já to zvládnu hlasem. Ne, ne, potřebujeme mikrofon, jinak to nejde do streamu. Jo, ono je to nahrávání. Takže ještě jednou Keder, Hydrolet Ústav, v první řadě hluboká poklona, protože jsou vedené práce. A jenom dotaz. Pro noční jízdy nejsou z Karlova k dispozici data o pokrytí oblačnosti. Jak jste se s tím metodicky vyrovnali? Prosím mikrofon. Ty jízdy byly tři, noční, a myslím, že jsme odhadovali to na základě webových kamer, tu oblačnost. Udělali jsme si to sami, ten odhad. Tam to bylo jednoduché, protože to bylo jakoby půlka zařazení pod 5/10 a nad 5/10. Nepotřebovali jsme to mít tak podrobně oblačně. Děkujeme velmi pěkně, paní Zuzkové, ještě raz. A pan Geletič. Dobrý den, Geletič z Ústavu informatiky. A my jsme dělali taky relativně velké množství mobilních měření, takže bych se nám rád zeptal, jak jste dodržovali metodicky nějakou kontinuální rychlost automobilu, která samozřejmě pro to mobilní měření je dost klíčová. Samozřejmě to čidlo má nějakou odezvu měření a tím, že to bylo v průběhu teda dopravní situace standardní, nešlo to udělat takovým způsobem a ty naše lokality nebyly ani tak vybrány, aby se tam dalo zastavit, čekat třeba 5 minut a pak teda jakoby provést to měření. Takže ta doba v průběhu té jízdy jsme prostě to zahrnuli do lítosti, protože tam bylo natolik, to bylo v průběhu té dopravní situace takové. A vlastně jsme, když to řeknu, tak poskakovali po těch křižovatkách. Takže jsme řekli, že nemůžeme to udělat takovým
vyloženě standardním přístupem, ale protože to ani nešlo s tím autem tam zastavit, brali jsme to, že je to ovlivněno prostě tím prouděním, jak se projíždí. A metodicky, že bychom vyloženě to dělali jakoby tak, jak by to mělo být, to v tomhle případě jakoby to, toho průjezdu tím centrem nešlo technicky udělat. Tak ďakujem ešte raz veľmi pekne. Prosím vás, skôr než pozvem pana Vlčka, tak vám, by som vás chcela upozorniť, že tu na vás čaká káva, čaj a voda. Prosím, podľa vašej potreby zoberte si, obslužte sa. Takže by som rada zavolala pred screen pana Ondreja Vlčka z vedoucího oddělení modelování a experty z České hydrometeorologického ústavu. Ta moje prezentace, já tady v podstatě nebudu ukazovat nějaké detailní výsledky toho, co jsme naměřili, nebo jako ty vlastní data, ale spíš jsem vám chtěl podat informaci o tom, jaká měření jsme v roce 2018 prováděli a za jakým účelem. A samozřejmě v případě zájmu o ta data, jako je možné si je vyžádat. Ta data jsou k dispozici. Tak. Naším cílem těch měření, která jsme prováděli, bylo získat nějaká podkladová data pro validaci mikroměřítkového modelu PALM, který jsme měli, nebo kolegové měli konfigurovaný vlastně na oblasti obklopující Vítězné náměstí v Praze 6 Davicích. Ten model tam byl konfigurovaný na dvou doménách. Tohle je vnější doména, která v podstatě nějakým způsobem vytváří nějaké, řekněme, vhodnější nebo pravděpodobnější okrajové podmínky, které potom vstupují do té již vlastní modelové domény, kde ten model je vlastně nakonfigurovan v rozlišení 2x2 metry. Takže skutečně je to model, který vám dá informaci o tom, jak vypadá ať už mikrometeorologie nebo kvalita ovzduší v té uliční úrovni. A my jsme tedy potřebovali, protože zrovna v této oblasti ten model tam byl konfigurován z nějakých, v podstatě to bylo zadání, protože se tam uvažovaly nějaké urbanistické scénáře, ale zároveň v té oblasti není jakoby žádné měření, které bychom mohli použít pro jeho validaci. A my jsme tedy zorganizovali dvě měřící kampaně, přibližně dvoutýdenní. První byla na přelomu nebo na konci července od 10. do 23. července 2018. A ta druhá, o které my často mluvíme o zimní, ale striktně řečeno to byla vlastně podzimní kampaň, trvala od 22. listopadu do 10. prosince. My jsme ty výsledky tedy potom využili k validaci toho mikroměřítkového modelu. Koho by to zajímalo, tak ta validace je dostupná v rozsáhlém článku. Odkaz je potom na konci té prezentace. A vlastně všechny ty práce probíhaly v rámci projektu Urby Pragenzy, jehož šílené číslo tam vidíte a tak dále. Tak. A teďka budou následovat tři hodně kondenzované slajdy, ale kde v podstatě bude k dispozici veškerá informace o tom, co se měřilo, kde, kdy a tak. My jsme měřili jednak koncentrace znečišťujících látek, jakoby těch standardních znečišťujících látek, to znamená suspendované částice, oxidy dusíku, oxid siřičitý, ozon, našimi měřícími vozy, které máme k dispozici. Ty měřící vozy měli jsme tady vytipované tři lokality, jedna u kolejí Bubeneč, druhá u kolejí Orlík a třetí tady v ulici Jugoslávských partizánů. A ty měřící vozy byly podle předem připraveného schématu
My jsme měli k dispozici dva, tak byly pravidelně přemísťovány mezi těmito dvěma lokalitami. Ještě navíc v každé té lokalitě my jsme měřili buď to na východní anebo západní straně té ulice, takže jakoby těch stání těch vozů bylo celkem šest, mezi kterými se pravidelně přemísťovali. A na tom místě ten vůz vždycky stál minimálně jeden den, ale spíše dva dny v kuse. Kromě toho jsme měli i měřící vůz, ještě jeden tady na dvoře Synkulého koleje, který pro ty naše účely v podstatě reprezentoval nějaké městské pozadí z hlediska kvality ovzduší, a ten tam stál vždycky celou dobu té měřící kampaně. Takže to byl jakoby ten základ nebo ta jedna důležitá věc. Měl bych zmínit i to, že vlastně ty měřící vozy, které stály tady v těch uličních sítích, nebo v těch uličních kanionech, tak byly vybaveny kamerami a vlastně z toho kamerového záznamu my jsme potom pro omezená období vyhodnocovali jakoby reálné intenzity dopravy pro ten vlastně emisní model a pro to modelování kvality vzduší. Další věc, která probíhala, protože ten mikroměřítkový model vlastně je schopen nebo má v sobě zahrnuté schéma radiační bilance, to znamená, měl by být schopen reprodukovat i teploty povrchů, ať už fasád nebo horizontálních povrchů správně, tak my jsme si tady vytipovali celkem 12 lokalit nebo 12 stání, která jsme, to byly vždycky dvě dvoudenní kampaně, a my jsme tady ty stání, které jsou jakoby těmi červenými puntíky tady znázorněné, tak my jsme je pravidelně obcházeli a fotili jsme vlastně infračervenou kamerou teploty povrchu. Zpravidla se z toho daného místa fotilo několik záběrů. Takže nejednalo se jenom jakoby o těch 12 lokalit, ale těch fotek, které jakoby byly k dispozici, bylo daleko víc. Obejít vlastně celou tu oblast trvalo přibližně hodinu, takže jakoby těch dat je nějakých něco mezi 24 nebo 48 záznamy podle toho, kterou kampaň se jednalo. Tak další věc, nebo další měření, které jsme tam prováděli, tak na fasádě Synkulého koleje a potom taky tady v Zelené ulici jsme prováděli měření tepelných toků fasádou. V jednom případě jsme to čidlo měli umístěné i vlastně na okně tady toho bytového domu, na fasádě i na okně. Zase, abychom viděli, jakým způsobem ten model postihuje tyto parametry. A potom jsme tam měli ještě dvě doplňková měření. Jedno bylo měření rychlosti a směru větru na střeše fakulty stavební, což je vlastně největší nebo nejvyšší dům v té oblasti, který tam je. A pokusili jsme se i o měření vertikálního profilu teploty, vlhkosti a koncentrací suspendovaných částic dronem na, myslím, že to je Flemingovo náměstí. Ale to pouze v té podzemní kampani. Tak a teďka jenom pro představu tedy, o jaké lokality šlo. Jo, teda jsem trošku přeskočil. Tady jsou ještě ty koncentrované tabulky. Ty si budete moc prohlídnout, předpokládám, že ta prezentace bude k dispozici. Tohle to je v podstatě tedy detailní kalendář, co se měřilo, kde a čím. Jsou tady vidět ty přesuny mezi jednotlivými lokalitami a tak dále. To je to samé pro podzimní kampaň. Tak a teďka k těm stáním. Vlastně na základě čeho byly vybrány právě tyto lokality. Ta ulice Teronská byla vybrána z toho důvodu, že se jedná ne zas tak úzkou, ale jakoby nějakou standardní ulici typickou pro tu oblast Davids, a zároveň je v ní, jsou v ní vzrostlé stromy, konkrétně u těch kolejí Bubeneč, ty stromy v podstatě vytvářejí víceméně spojitý zápoj, jestli to říkám správně.
Toto je fotka, kdy konkrétně ty dva měřící vozy stály každý na jedné straně ulice na obou dvou místech. Tady pro představu, jak to potom vypadalo během té podzimní kampaně, takže je vidět, že samozřejmě stromy opadaly a zase to promíchávání vzduchu v tom uličním kanionu fungovalo jiným způsobem než v létě. Tak, tohle to jsou ty lokality u kolejí Orlík. Tam vidíme, že ty stromy jsou také, ale už tam nejsou tak nahusto. Ty koruny se navzájem nedotýkají a to samé platí i, řekněme, pro příčný řez tou ulicí. Takže taky lokalita se stromy, ale méně hustými. Aha, jsem zmáčkl špatný tlačítko. No a potom je to těch jugoslávských partizánů, to znamená velice široká ulice v podstatě s minimem stromů a pokud tam jsou, tak jsou teda velice malé nebo mladé, uprostřed travnatý pás. A my jsme měřili jednak vlastně u budovy Čirků na jedné straně a na druhé straně potom napříč přes ulici, tady u toho domu, který je vidět na fotce. A tohle to je potom ještě to stání na dvoře Synkulého koleje. Tam jenom k těm měřením možná bych měl říci, že vlastně vzhledem k tomu, že my jsme tam stáli pod těmi stromy, tak vlastně to měření meteorologie, tím myslím teďka větru, probíhalo v nižší než standardní výšce, v nějakých zhruba 6 metrech nad zemí. To měření větru tady na dvoře Synkulého koleje bylo normálně ve standardních 10 metrech. Rozdíl ještě oproti tomu byl, jenom tedy zmíním, že zatímco na těch vozech, které tam cirkulovaly vlastně mezi těmi uličními kanony, byl nainstalován 3D anemometr, takže jsme měli informace nejenom o horizontálním proudění, ale i o vertikální složce větru a zároveň z toho bylo možné odvodit i různé turbulentní charakteristiky, tak na dvoře Synkulého koleje byl teda pouze 2D anemometr a chyběly tam měření těch jemnějších frankcí částic PM. Tak, tady je potom nějaká ukázka, čistě ilustrativní, jak vypadaly koncentrace suspendovaných částic, po případě oxidu dusíku. Tady máme tou pevnou čarou, máme vlastně Synkulého kolej, takže nějaké pozadí. A potom ta modrá, to je kolej Orlík a kolej Bubeneč, takže jakoby v úzovkách černá, modrá a tak dále. Ale to je skutečně spíš jen tak ilustrativní obrázek. Tak, tady, co si představit pod těmi měřeními teplot povrchu, my jsme k tomu využívali asi poměrně kvalitní kameru FIR SC660. My jsme ty kamery tedy měli dvě, ale potom pro to vlastní hodnocení jsme vlastně použili tady tu kameru vyšší třídy. Byly to tedy dvě dvoudenní kampaně a jak jsem říkal, pravidelně se obcházelo těch 12 stání a z každého se vlastně fotili buď to vertikální nebo horizontální povrchy, které tam byly vidět. Následně potom jsme si z těch fotek vybrali jakoby nějaké zajímavé povrchy, které nám přišly vhodné pro validaci toho modelu a v těch bodech jsme potom vytáhli vlastně časové průběhy teploty. Takže tady máme porovnání časových průběhů teploty na chodníku vedle technické knihovny, co je tady dobře vidět, měření číslo 2, někde tedy betonový chodník, číslo 4 zelená, travnatý povrch, takže samozřejmě vedne tam je potom výrazný rozdíl těch měřených povrchových teplot minimálně o 10, možná i více stupňů, což není překvapivé. Tak, co se týká měření těch teplotních toků, tak ty jsme měřili jednak na té Synkulého koleji, jednak v té její horní části, která má na sobě nějakou, ne asi příliš kvalitní, ale přece jenom nějakou teplnou izolaci, a potom v její spodní části, což je teda nezateplená část té budovy. Umístění čidel v letní v zimní kampani nebo obráceně. A potom tady je to umístění vlastně v té ulici Zelená. My jsme tam prováděli nejprve nějaké kontrolní měření, kdy jsme ty čidla měli nalepené vedle sebe na té fasádě, takže je vidět, že skutečně to měřidlo chodilo velice dobře. Tady, jak se nám potom během té kontrolní
epizody to měření rozjelo, tak to bylo tím, že prostě došlo k odchlípnutí těch čidel a tady potom ráno při kontrole, zase když jsme je tedy přemáčkli, tak zase to měření šlo spolu. Možná zajímavý je ještě tady ten graf, který porovnává vlastně ty teploty měřené termokamerou. To jsou ty, teďka bych to řekl správně, to jsou ty čtverečky, po případě ty trojúhelníčky, prostě ty body. Zatímco ty spojité čáry jsou ty teploty, které jsou měřené těmi teplotními čidly. Takže vidíme, že ne vždycky je to úplně dokonalý soulad, ale řekněme, pochybujeme se v rámci nějakého plus minus jednoho stupně oběma metodami. Tak a potom tam vlastně probíhala ještě jedna věc, kterou jsem na začátku u té velké přehledové mapy zapomněl zmínit, to se omlouvám. My jsme tam ještě prováděli měření tedy skutečně jakoby za pohybu, kdy ve vybraných dnech jsme zase objížděli nějaká vybraná stání měřícím vozem jiným, tedy než byl na těch fotkách předtím. Na vybraných lokalitách ten vůz vždycky stál přibližně 5 minut a prováděl tedy záznamy koncentrací. Tohle je čistě ilustrativní obrázek, tedy koncentrace, průměrné minutové koncentrace naměřené v jednotlivých lokalitách a potom jakoby jejich porovnání s modelem. Ta shoda tam není nijak ohromující, ale v podstatě ani asi nelze očekávat, že bychom byli schopni reprodukovat měření v daném skutečně místě a čase, které je průměrované přes jednu minutu. Tak, potom ještě teda zmínka k tomu měření meteorologických parametrů na střeše. Tam možná upozornění, je to sice upozornění, které by se mohlo zdát jakoby v podstatě každý ví, že si musí měření kontrolovat a tak dále, ale prostě někdy i přesto dojde k určitým chybám, který prostě, když člověk nemá ty kontrolní mechanismy nebo tu dokumentaci nastavenou správně, tak potom v podstatě už s tím není schopen nic dělat. Tady je ten anemometr umístěný tedy na té střeše, je vidět teda, že to čidlo je v nějakých zhruba 2 metrech nad střechou, což je poplatné asi možnostem, které jsme měli pro umístění toho anemometru. Samozřejmě na druhou stranu to měření může být ovlivněno v nějakými, nechci říkat ani spíš jakoby efekty obtékání proudění kolem té budovy. A potom se nám tam tedy stala jedna věc, tady máme porovnání vlastně větrných ružic za letní a za zimní období, naměřených na té střeše fakulty stavební s větrnou ružicí na Ruzini a na Klementinu a tam došlo vlastně k tomu, že zatímco v letním období ty ružice v podstatě byly velice jako rozumně podobné, tak v zimním období se potom lišily. A tam my bohužel jsme potom už nebyli schopni vlastně dohledat příčiny, proč jakoby došlo k této odchylce, protože jsme neměli správně provedenou fotodokumentaci. Což jakoby může se zdát, že tady jako ukazuju, jak jsme to neprofesionálně provedli, ale říkám to tady proto, že i když se může zdát, že jakoby té dokumentace těch měření je dostatek, tak jakoby není dostatek a je to věc, na kterou je potřeba dávat opravdu velice pečlivý pozor, protože pokud ta dokumentace chybí a potom zjistíte, že s těmi měřeními je něco divného, něco v nepořádku, tak v podstatě ty data můžete zahodit, protože už nejste schopni dohledat to, kde došlo k chybě. Takže je to spíš takové upozornění pro ty, kteří by se chtěli jakýmikoliv měřeními zabývat. Tak a tady potom ještě k tomu měření dronem. Tam v podstatě my jsme teda původně měli to měření naplánované, že bude probíhat přímo na Vítězném náměstí, ale tam nedošlo vlastně k dohodě s vlastníkem pozemku,
proto také to měření neprobíhalo už během té letní kampaně, ale podařilo se ho zrealizovat až v té podzimní kampani a ne na Vítězném náměstí, ale vlastně nedaleko vedle na tom náměstí Flemingově. Což byla škoda, protože vzhledem k tomu, že to byl menší otevřený prostor, tak zároveň nám to jakoby omezovalo ten výškový profil, do kterého my jsme mohli nastoupat. A já tam mám v podstatě, jo, to jsem tam nenapsal, ale bylo to v podstatě jakoby nějaké takové první měření svého druhu, o které jsme se pokoušeli. A spíš než, že bychom z něho získali použitelná data, tak jsme se poučili o některých věcech. Jedna věc byla ta, že v podstatě to teplotní čidlo, které my jsme tam měli nainstalováno, nemělo asi ideálně dlouhou nebo ideálně krátkou časovou odezvu. A druhá věc, že to, co my jsme měřili ohledně suspendovaných částic, byly vlastně početní koncentrace v jednotlivých velikostních kategoriích a nebylo úplně snadné provést jejich přepočet potom na vlastní koncentrace pro to porovnání s modelem. Takže zase to byly věci, kterými potom se spíš do budoucna musíme zabývat, aby ta měření byla. Možná, že už se to kolegům vlastně podařilo tady ty věci doladit nebo vychytat. Tak a tady to je ten pirátský slide, kvůli kterému jsem nahrával novou prezentaci. Jedná se o upozornění, protože ptal jsem se kolegy vlastně k modelu Palm, tady nic asi vyloženě neprezentuje, takže já jsem chtěl, aby se tam objevil tady ten slide, abyste viděli, co v podstatě to mikroměřítkové modelování nám je schopné poskytnout. To znamená, my jsme skutečně díky tomu modelu schopni získat rozložení. V tomto případě jsou to povrchové teploty, ale to samé samozřejmě platí i o teploty vzduchu. Takže detailní rozložení teplot na nějaké vybrané oblasti, což je v podstatě to, co, jak se tady o tom bavíme, asi všechny zúčastněné v období nějakých vybraných epizod zajímá. Samozřejmě ten model není perfektní, je dobré ho minimálně kontrolovat nebo i kalibrovat na nějaká měření, ale na druhou stranu poskytuje to, co nám nedají ani satelity v tady tom detailu, nedají nám to ani senzorové sítě a tak dále, a to je skutečně to plošné pokrytí. Takže vlastně jenom jsem tady chtěl vyzdvihnout ten potenciál toho modelového hodnocení, pokud nám jde skutečně o to odhadnout to plošné rozložení, ať už teploty nebo nějaké jiné veličiny, koncentrací a podobně. Takže to je za mě, co se té přehledové prezentace týče všechno. Tady jsou nějaké reference, jak jsem říkal, pokud byste o ta data měli zájem, není problém si je vyžádat nebo se domluvit na jejich využití. A pokud jsou nějaké dotazy, tak se je pokusím zodpovědět. Ďakujem veľmi pekne za obširnú a zaujímavú prezentáciu pánovi magistrovi Vlčkovi. Jeden dotaz, lebo sme pozadu. Ja bych si jenom chtěl zeptat, jestli ste vysledovali nejaký zajímavý trendy ohledně toho, jestli ta ulice se stromy je skutečně čistší než ta ulice bez stromu. Tak tady možná by byli povolanější kolegové, kteří by na to mohli odpovědět, ona ten efekt může být v podstatě přesně obrácený. Jo? Protože stromy samozřejmě obzvláště v tom v úzovkách extrémním případě vedle kolejí Bubeneč, kdy vám vytváří v podstatě střechu zelenou, tak omezují ventilaci. Takže potom jde o to, jaké máte dole v té ulici emisní zdroje. Konkrétně v té ulici Teronská, tam v podstatě ta doprava je sice méně intenzivní než jugoslavský Partizánů, ale v té špičce jako ne zas až jako o tolik, je tam poměrně významný emisní zdroj. A v tady tom konkrétním případě to naopak asi může vést k tomu, že ty koncentrace jsou vyšší, než kdyby tam ty stromy nebyly. Na druhou stranu zase to má jakoby nějaký efekt na ty mikroklimatické parametry a tak dále. Takže ono je to vždycky jakoby posouzení komplexní z toho hlediska, ať už mikroklimatického nebo kvality ovzduší, a teďka jde o posouzení na to, co je třeba pro vás důležitější v dané situaci a tak dále. Ale jinak
tomu by asi řekli tady kolegové, kteří jsou tady s námi, protože prováděli i citlivostní studie, různé konfigurace zeleně v uličních kaňonech a tak dále. A určitě jsou články, kde by vás mohli odkázat na výsledky. No. Bohužiaľ, necháme ďalšie dotazy na neskoršiu diskuziu. Rada by som pozvala pana Geletiča, aby predniesol svoju prednášku. Tak, dobrý den. Ja sa to teraz snažím, budu snažiť trošičku zrychliť, abychom trošku nahnali čas. Téma, ktoré vám tady budu nyní prezentovať, není úplne čistě mé, protože ja som člen tady modelářské skupiny PALM, podobne ako pár kolegů, kteří zde sedí. Nicméně tímto tématem se zabýváme s kolegou doktorem Lenertem, vlastně dneska už docentem Lenertem z Univerzity Palackého v Olomouci. A jedná se o takzvanou problematiku tepelného komfortu. Ono na první pohled to není úplně zřejmé, o co se ten tepelný komfort, nebo o co v problematice tepelného komfortu jde, tak to vysvětlím na dalších slajdech. Každopádně důvod, proč tady jsme, tak jsme nejenom měřili ten tepelný komfort, protože některé jeho části jdou změřit, ale dokonce jsme udělali i mapování toho tepelného komfortu. Rozdíly, v čem to spočívá, uvidíte na následujících slajdech. A když se pohybujete jakožto občan ve městě, tak vnímáte různé, řekněme, nějakým způsobem fyzikální parametry, které vás ovlivňují. Ať je to sluneční záření, nějaká teplota vzduchu, je to rychlost větru, popřípadě vlhkost, a to utváří nějaké tepelné prostředí. Tady tato takzvaná tepelná expozice, respektive tepelný pocit a tepelný komfort v urbánní krajině, to je to, co vy reálně cítíte na základě meteorologických podmínek a to, co vás ovlivňuje. Veškeré tady tyto proměny můžeme změřit. Jedná se o střední radiační teplotu, jak jsem říkal, teplotu vzduchu, rychlost větru, popřípadě vlhkost vzduchu. Co se týče cílu výzkumu, tak začali jsme asi před nějakými 6-7 lety, kdy jsme si mysleli, že to bude takové nezajímavé téma, bude doplňkové. Ukázalo se, že je to velice zajímavé téma, které je prakticky inovátorské, takže jsme zažádali o takovou kratší strategii na Akademii věd, kterou jsme dostali, a teďka se tomu věnujeme trošku podrobněji. A naším cílem je určit vliv prvků modrá zelené infrastruktury právě na tepelnou expozici, tepelný pocit a tepelný komfort v městské krajině. A to zejména během horkých dní, protože ta tepelná expozice v zimě sice pak i má nějaký význam, ale přece jenom v létě nás to zajímalo trošku více. Tento tepelný komfort samozřejmě má nějakou časoprostorovou variabilitu, nemůžeme mluvit o Praze jako o celku, a vzhledem tomu, že se jedná o mikroměřítkovou proměnou, nebo respektive o nějaký efekt v mikroměřítku, tak se musíme bavit opravdu nejenom o té ulici, ale i o tom, jestli stojíte na východní nebo na západní straně ulice, jestli je u vás skleněná budova, nebo jestli je u vás zděná budova. I tady takovéto drobnosti mají ve finále vliv na tepelný komfort. A na základě tady těchto výsledků následně máme nějakou snahu identifikovat a typizovat lokality, kde se lidé v daných zkoumaných lokalitách cítí buď příjemně nebo nepříjemně, a to ovlivňuje jejich jako tepelný komfort v tom městském prostředí. Tak, jak jsem říkal, ta tepelná expozice, to je nějakým způsobem měřitelná proměna. Vyjadřuje se velice často pomocí biometeorologických indexů, takové poměrně známé jsou indexy UTCI, po případě PET. Tepelný komfort už je trošičku větší problematika, a to je, že nejenom to, co vy můžete změřit, ale je to i o tom, jak vy se cítíte v tom městě, což samozřejmě může mít mnoho dalších proměnných, například fyziologické faktory, jestli jste muž, žena, jestli je vám 10 let nebo 70 let. Jsou to psychologické faktory. Žijete celý život ve městě, nebo jste přijeli z vesnice na návštěvu do města. V tom jsou to sociální a behaviorální faktory. Jak vy vnímáte teplo? Vnímáte ho dobře, vnímáte ho špatně? Jste zvyklí na teplo, nejste zvyklí na teplo, preferujete zimu nebo chlad? Po případě horké počasí, jste raději na pláži, anebo chodíte bruslit? Veškeré tady tyto aspekty, ačkoliv se to nezdá, tak ovlivňují tepelný komfort. K tomu, abychom byli schopni teplnou expozici a teplný komfort nějakým způsobem měřit nebo vymezit, tak používáme účelová měření pomocí i takových staničních sond. Abych vzhledem tomu, že je to dost složitá metodická otázka, dát dohromady sondu, která by měla měřit to, co vy očekáváte, to znamená, aby veškerá čidla dávala rozumné výsledky ve smyslu reakční doby, přesnosti čidla,
a tak dále, tak není úplně jednoduché. Prakticky jsou tam stále nějaké metodické problémy, například v měření střední radiační teploty. Prostě tam je nějaká reakční doba, než to čidlo je schopné to relevantně změřit. To je samozřejmě může být problém v případě například stínění budov, kdy ta reakční doba může být něco mezi 5 a 10 minutami. Pokud používáte méně kvalitní čidla, tak ta reakční doba může být třeba 40 minut, což samozřejmě potom představuje problém. Využíváme nástrojů numerického modelování, konkrétně na celoměstské úrovni jsme používali MOCLIMO ve 3D variantě a v mikroúrovni ve smyslu rozlišení jednotek metrů používáme, respektive budeme používat model PALM. A to, co nás odlišuje od ostatních, přidáváme k tomu dotazníkové šetření přímo v terénu, v oblasti, která nás zajímá, a využíváme metod takzvaného participativního mapování. A validační kampaň tady v Praze Holešovicích probíhala ve spolupráci s Univerzitou Palackého a díky kolegům z TSK Praha, kteří nám umožnili relativně rychlý přesun z centra, kde byl původní plán, právě do Prahy 7. A paní Kazmuková nám vyjednala záštitu magistrátu hlavního města Prahy a ještě musím poděkovat kolegům z městské části Praha 7, kteří nám tam umožnili měřit opravdu, řekněme, v šibeničním termínu. A v rámci toho terénního měření probíhalo na staničkách, které jste viděli, takzvané stacionární měření pomocí tří sond. Měli jsme navíc dvě mobilní sondy, které uvidíte za chvíli. Probíhalo relativně významné participativní mapování pomocí nástroje tzv. Pocitových map. A pocitové mapy byly použity i v terénním měření, to znamená, tam byli lidé, kteří nám zakreslovali do tabletu, kde se cítí dobře, kde se cítí špatně. Plánem na příští rok je srovnání výsledků s numerickým modelováním měřením, protože samozřejmě, když máte nějaké numerické modely a ten numerický model vám řekne, jak by se tam měl člověk cítit, tak vy to můžete srovnat s tím, jak to reálně cítí. A můžete se podívat, jestli ten model to říká dobře nebo špatně. A chceme doplnit, simulace o detailní znečištění ovzduší. To bude, doufám, možné díky projektu Turban, na kterém tady s některými kolegy momentálně spolupracujeme. A ta validační kampaň probíhala, jak jsem říkal, na několika místech. Měřili jsme samozřejmě nějaké trávníky, umělé povrchy. A tady bych si dovolil upozornit na projíždějící auto, které kropí ulice v létě. Měřili jsme nějakou dlažbu, tepelný komfort v okolí kašen, dětské hřiště, velice populární problematika. Mobilní sondy, které vidíte zde, tak měří poměrně komplexně tu biometeorologickou nebo ty biometeorologické proměny, ze kterých se skládají. Bohužel jsou velice nákladné a my si je nemůžeme dovolit, takže jsme si je museli vypůjčit od kolegů ze Srbska, takže je to i mezinárodní spolupráce tady, řekněme tady, jakovýto výzkum v Holešovicích. No, na co jsme přišli? Během dne jsme byli schopni vymezit takzvaných 6 fází tepelné expozice, a to takzvanou pozdní noční fázi, ranní přechodovou fázi, dopolední, odpolední, večerní přechodovou a první noční fázi. Domnívám se, že to není v ničem úplně extrémně důležité, ale jenom, že se ta časová a prostorová variabilita mění, to je důležité změnit. A s tím, že nejvyšší tepelná expozice v blízkosti osluněných severních stran západovýchodně orientovaných ulic a v blízkosti stěn severojižně orientovaných ulic. Tak jak jsem říkal, opravdu je rozdíl mezi tím, kde v té ulici přesně stojíte. Dokonce je i poměrně silná závislost na tom, kolik slunce, nebo jak často to slunce do té dané ulice svítí. To všechno ovlivňuje ten váš well-being v té dané části, kde se pohybujete. Naopak, jak se všude tvrdí, že vliv vlhkosti vzduchu má významný vliv, tak ve městech jsme naměřili, že jeho vliv je minimální. Prakticky by se dalo říci, že to je v úrovni statistické chyby. Zajímavou faktem, který jsme naměřili pomocí našich čidel, byl to, že stromy během letního dne mohou snížit tepelnou expozici o 5 až 9 stupňů Celsia. A tepelná expozici, to je ten biometeorologický index. Co se týče teploty vzduchu, tak ta změna je v řádech jednotek stupňů, většinou mezi jedním maximálně 2 stupni. Často se to plete. Co se týče povrchové teploty, tak povrchová teplota může být nižší o 10 stupňů, ale znovu povrchová teplota není teplota vzduchu, jak se často plete, a což vám ještě ukážu na dalších slajdech. Co se týče udržovaného trávníku ve veřejném prostranství, to znamená klasicky střižený trávník, který má nějakou vazbu na spodní půdu,
tak vede ke snížení pocitové teploty o 0 až 1 stupeň oproti vydlážděné ploše. Pakliže ten trávník nemá žádnou vazbu, tak jeho vliv je minimální a spíše situaci ještě zhoršuje. Kašny a fontány, jak všichni si myslí, že kašny ochlazují své okolí, bohužel to tak úplně není. Ve výsledku díky měřením je to rozmezí od minus 2 do plus 1 s tím, že spíše mají negativní vliv, protože zvyšují vlhkost, která taky ovlivňuje, bohužel negativně, váš tepelný komfort. Takovým evergreenem opatření, který si všichni myslí, že bude nějakým způsobem pomáhat, kropení centrem měst vede ke snížení UTCI o 1 až 3 stupně Celsia, bohužel jenom po dobu maximálně 20 minut. Když jsme tento efekt měřili v Olomouci na náměstí, tak ten efekt trval asi 4 minuty. O tom, jestli by dávalo větší význam třeba použít tu, bohužel častěji se používá pitná voda na zálivku stromu, by asi bylo jednodušší a lepší, ale od toho my tady nejsme. No, teda já tady od toho nejsem, tak pardon. Mlžné brány, jak se očekává, že by měly mít významný vliv, protože se u nich budete cítit lépe, když jako projdete tou mlžnou bránou, nemají žádný měřitelný vliv. Měřili jsme to v 5 městech, asi na 10 místech nemají žádný vliv. A další poměrně zajímavými výsledky jsou, že při dané expozici je pod stromy a blízkostí kašen pravděpodobnost volby vyšší kategorie tepelného pocitu, pakliže vy jste člověk, který tam jde a očekává tuto hodnotu. Anglický termín pro to je takzvané thermal expectations, a to je, že i když vy se tam reálně cítíte hůře, takže očekáváte, že se tam budete cítit lépe. Je to celkem zajímavý efekt, zejména tedy u těch travnatých ploch, protože když se podíváte, tak ve městech, když jsou nějaké volné travnaté plochy v parcích, tak je tam i přes léto relativně významné množství lidí. A jak jsem říkal, na těch trávnicích jsme také měřili tu pocitovou teplotu, ve finále vychází hůře než na některých jiných částech, přesto tam ti lidé chodí. Čím se dostáváme k dalšímu zajímavému paradoxu. Tepelná expozice a tepelný komfort. Když se mrkneme na Holešovice, jak to tam dopadlo, tak tady jsou výsledky takzvané mentálních hotspotů. Je to konfiguráno do takzvané hexagonální sítě a vidíte, že občané Prahy 7, těch vzorků bylo relativně málo, asi 1,5 tisíce, tak vyznačili tržnici v Holešovicích, dělnická komunardu, teďka si nepamatuju, jestli se jmenuje Argentinská nebo nějak ta ulice, ulice Argentinská. Odpovídá to nějaké naší základní typologie, co zhruba by tam mělo nebo nemělo vypadat. Holešovice, ty spadají tady do okolního průmyslu logistických center. A co se týče rušných ulic, tak to máme, že je tady v tomto prostoru. A teďka se tady opřuji o kolegu, který tady prezentoval jako první. Evergreen z tohoto léta. Všichni si pamatuje tenhle ten obrázek, už tady dneska byl. Kdo z vás si všiml úpravy té legendy, která byla v tom obrázku použita, která je tam zobrazena u všech těch obrázků? Bývá tady většinou vpravo dole a úplně dobře není vidět. Ten obrázek je udělaný tak, aby vás vystrašil. Jo, ta legenda byla schválně škálovaná, aby byly teploty od povrchové teploty od 35 do 45. Já jsem si dal tu práci, ten snímek jsem si stáhnul a podíval jsem se na ty hodnoty. Je to tady tahlensta mapa, pochází to ze satelitu Ecostress, který je na mezinárodní vesmírné stanici. Čas pořízení snímku je v 10.15 UTC, to znamená, že to plus 2 hodiny našeho času. Tu škálu jsem taky trošku upravil, ale na 25 až 50 stupňů. Reálné hodnoty, které tam byly, tak bylo nějakých 22 až 57 bylo maximum. Už vidíte, že už to nevypadá tak hrozně, ten snímek. Jo, já vás tím nechci vystrašenou, abyste věděli, jak to vypadá. Zhodou okolností v tu dobu tady prolítala i družice Lancet. Jo, ten snímek byl pořízený asi o nějakých 24 minut dříve, takže jako ty rozdíly by asi neměly být tak velké. A vidíte, že jsou velice podobné. Jo, vidíte, že družice, která měří stejnou škálu, stejnou proměnou o pár minut později, ale má jiné výsledky. Jo, to je dáno technickými vlastnosti té družice. Tím bych chtěl poukázat na to, na co nepoukázali tady kolegové v těch článcích. V Holešovicích nemáme 50 stupňů Celsia. To je povrchová teplota, prosím vás, ne teplota vzduchu,
ve všech uvedených článcích, které tam byly na tom předchozím slajdu, všichni zmiňovali, že to teplota vzduchu. A tak jsme si říkali, dobře, máme nějakou povrchovou teplotu, už nás s tím vystrašili, tak se podíváme s tím, co ti lidé, jako jestli v těch Holešovicích to viděli stejně nebo neviděli stejně. Shodou okolností ten snímek byl z jedné z horkých epizod v tomto roce. Tak se můžete podívat na snímek z družice Ekostres, který je zde, a negativní vnímání obyvateli v rámci těch Holešovic. Když se na to podíváte, tak oni sice negativně vnímají jako tady tu oblast Tržnice, nicméně tady máte další oblast, která jako už to mapování jako není zachycená. Jo, tady máte další oblast, kterou ti lidé tam nevnímají. Jo, obecně tady celá ta, řekněme, vnitřní zástavba Holešovic tam není vnímána. Já si řeknete, proč? Jako když ten člověk to vnímá špatně, proč ten satelit to jako nevidí? Nebo kde je ta nehomogenita? Ku podivu ten satelit vůbec nechytil problémy tady v téhle z té hlavní křižovatce Dělnické a Komunár. A když jsme zkoušeli analyzovat překrytí těch hotspotů mezi tím, co vidí ty lidé a jak to vidí ten satelit, a tak to bylo méně než 50%, bylo to nějakých 47% překrytí těch hotspotů. To znamená, že ten satelit vám prakticky neřekne vůbec nic o tom, co se v tom městě děje. Tak a vy si řeknete, proč? A vy se totiž zeptáte člověka, jak se cítí tady v té ulici, a on vám řekne, jo, dobrý, tak to je tady okolí 10 metrů. Ten satelit má rozlišení 100x 100 metrů a dívá se na to ze zhora. Takže on do toho mixuje střechu, povrch nějaké koruny stromu, takže prakticky ten satelit vůbec neví, jak vy se cítíte v té ulici. Přesto všichni používají ty satelity. Oni jsou fajn, ale musíte vždycky říct A, ale i B. Analogicky to můžu interpretovat tady na tom druhém snímku. A my jsme se samozřejmě neptali těch lidí, protože nejsme jenom negativisti, jako co tam vnímáte špatně nebo co se vám tam nelíbí. My jsme se jich i ptali, jako co tam vnímáte pozitivně, co se vám na tom líbí. A najednou vidíte, že tady máte jeden z největších hotspotů, ale ti lidi to v tom okolí toho hotspotu vnímají velice pozitivně, ale ten satelit to zase nevidí. No, tady máte další bod v Holešovici, já tuším, že se to jmenuje Arbesovo náměstí. Ještě jednou prosím. Ortenovo náměstí. Jo, to je tady v tomto okolí. Dokonce to, že nás velice překvapilo, tak ačkoliv jsou tam jak povrchové teploty tady v těchto oblastech, tak teploty vzduchu jsou tam prakticky srovnatelné s vnitřní zástavbou v Holešovicích, tak ti lidé to tam subjektivně vnímají lépe, i když se tam reálně lépe necítí. Jo, to je znovu otázka jako kdyby na tu fyziologii, na to uvažování toho člověka. Jo, kde se líp cítíte, když jdete někde po ulici v Holešovicích, anebo že jdete v okolí vody, i když ta voda na vás nemá žádný vliv. No, tady je ta Vltava, tuším, v nějakém 3-4 metry hlubokém korytu, takže ta Vltava opravdu nemá vliv na to, jak vy se tam cítíte. Jo, to je vaše očekávání, jak se tam budete cítit. Ať už chcete nebo ne, tak vás to ovlivňuje. Jaká je aplikace do praxe? Protože samozřejmě tyto veškeré problémy, které jsme nějakým způsobem schopni kvantifikovat, tak se potom dají vzít do praxe, například ve vztahu k adaptačním opatřením. Jo, co se stane, když do místa, které lidi vnímají velice pozitivně, vy zasadíte další strom? No, proč tam budete zasazovat, že když to všichni vnímají pozitivně? Budete si primárně tím pádem zaměřovat na ty místa, která vidíte negativně. Jo, ty vás přece zajímají, nebo do těch byste měli implementovat nějaké adaptační nebo mitigační opatření. A my bychom se zároveň chtěli ještě více věnovat nějakému rozšíření a širší validaci těchto simulací v mikroměřítkovém rozlišení, to znamená z využití modelu PALM. A chtěli bychom se blíže podělit na tu teplnou expozici ve městě. To je v momentálním procesu, jak jsem říkal, bude se to během příštího roku dávat dohromady. A zároveň bychom chtěli doplnit trošku širší znalosti o vlivu modrých a zelených prvků na teplnou expozici v nočním období. Trošičku rozdíl, že většina literatury, která je momentálně dostupná, se věnuje denním procesům, nicméně těm nočním už se tolik nevěnuje. Jenom takovou zmínku v mezičase, říká se, že stromy pomáhají ve dne snižovat pocitovou teplotu. To jo, ale v noci jich zase zhoršují. Velice mírně, ale zhoršují. Jo, protože když tam máte stromy, tak ta ulice se nemůže ochlazovat. Nedochází k takzvanému radiačnímu ochlazování. Brání to totiž korunami stromu. To je zase vždycky, když řeknete A, musíte říct i B.
Zároveň chceme popularizovat a vhodně interpretovat dostupné datové zdroje, které máme nejen z měření, ale i ty, které jsou dostupné třeba zmíněné snímky Lancet anebo Ecostress. Všechny ty snímky jsou zadarmo, jsou k dispozici, můžete si je stáhnout. A zároveň bychom chtěli nějakým způsobem standardizovat metodiku identifikace lokalit vzniku stresu z tepla ve městě. Protože to je věc, která si myslím, že do budoucna bude velice zajímavá a vzhledem k tomu, že víceméně většina českých měst nějakým způsobem chce implementovat adaptační opatření vůči klimatickým změnám, popřípadě chce přikročit nějakým mitigačním opatřením, tak nějaká metodika by se jí mohla hodit. A naposledy bychom chtěli aktualizovat typy lokalit vzniku tepelného stresu ve městech a spojit je s návrhy vhodnými opatření. Tak, to je vše. Děkuji za pozornost a dovolím si ještě poděkovat dalším kolegům z ostatních institucí, mimo jiné i tady z níže vysvícených institucí, za spolupráci a za participaci na výzkumu. Děkuji. Ďakujem panu Gelečiteľovi za veľmi, veľmi zaujímavú a kontroverznú prednášku. Máme teraz... Prosím vás, musíme sa najesť a musíte vypiť aspoň niečo. Takže 10 minút na to, aby ste si vzali občerstvenie a znova ďakujem veľmi pekne za túto prednášku a potom budú tie dotazy ku vám. Děkuji za pozvání, paní Kazmoková si to objednala u mě, tak jsem teda z jihu Čech přijel a jinak my tam provozujeme třeba 15 stanic a rozlišujeme povrchový a teploty vzduchu a tak dále, ale já se ze začátku začnu věnovat. 641 žáků na základní škole jsme oslovili 100 studentů vysoké školy a pak ještě 27 kantorů biologie. A teď se zeptáme, rostliny zvlhčují vzduch, rostliny chladí vzduch, množství energie využité pro fotosyntézu, množství sluneční energie dopadající na povrch v krajině a jak voda, aha, rostlinami, jestli rostliny vypařují vodu. To jsou věci, které se dělaly loni a předloni dělala to pedagogická fakulta v Českých Budějovicích. A vidíme, to jsou procenta správných odpovědí. Jo. Takže vidíme, že lidi mají ponětí o tom, kolik jde sluníčka, že teda to jde třeba až do těch 1000 W. To už jsme se teda sjednotili, že nejsme v luxech, nejsme v kvantech, protože účty dostáváme za kilowatt hodiny, takže pojďme to měřit ve vatech. A jinak tohle není dobrý, že jo. Jaká je správná odpověď? Já ještě dám jeden přehled. Je nějaký rozdíl v osudu sluneční energie na Dlážděném náměstí a sousedním parku s trávníkem vzrostlými stromy? Řeknou ano, ale správná odpověď skoro není. Čili je to výpad vody, dostaneme se k tomu. Jaké množství sluneční energie dopadající na zemský povrch je využité rostlinami pro fotosyntézu? Tohle bych řekl, že je katastrofa, jo, tato odpověď. Správná odpověď je méně než 5%, je to 0,5%, prostě vy jste lidi, kteří se tím zabývají, čili jestliže nám za rok přijde 1100 kWh na metr čtvereční, tak my odneseme k nejvejš kilo biomasy, to znamená 100 metráků z hektaru, kdo to má, a v tom je, v každém kile je 5 kWh. Čili my, když to jde hodně dobře, z těch 1100 kWh odnesem 5 kWh. Já jsem strávil kus života kultivacemi řas a tak dále, můžeme vypěstovat víc těch řas, ale musíme dodat hodně energie, hodně uhličitého a tak dále. No a teď si vemte, že my přecházíme na biomasu, my se kocháme tím, jak teda pojedeme na tyhle ty všechny zdroje a my nemáme to v základním vzdělání. A tohle trvá 20 let, bych řekl. A tadyhle již na základní škole jste se učili, že voda se dostává do rostlinného těla kořeny. Existuje nějaká cesta, kudy se dostává voda ven? A ta správná odpověď je tohle. Ano, transpirace. Čili na základní škole do 9. třídy není pojem transpirace výpar vody rostlinou. 640 žáků. Tak já jsem to v podstatě řekl. Já jsem paní Kazmukovej slíbil, že to za čtvrt hodiny zvládnem. Čili my potřebujeme dostat do hlavy v první řadě na základě dvou
pojmu z fyziky, základní školy, můžeme věci dost rozumět a domluvit se pak na těch obcích a tak dále, jestli je rozdíl mezi nízkým trávníkem a vysokým trávníkem, jestli je rozdíl v tom, když tam dáme nějaký takovýhle květináče, anebo si s tou zelení budeme hrát. Čili jde až 1000 W na metr čtvereční. Někdy mi vynadají, říkají, hele, to je málo kdy, no ale ten strom to dostává na kolmo, že jo? Nebo fasáda to dostává na kolmo, měříme standardně na vodorovnou plochu, čili v létě v optimálně při 60 stupních. Čili těch 1000 W při jasné obloze je pravda a tohle je strašně důležitý. Jestliže vypařím litr vody, tak v tom litru vody je 0,7 kWh, těch 2,5 MJ, a pozor, je z toho 1200 litrů vodní páry. Jak tady sedíte, tak jste měli Avogadrův zákon, že jedna gramolekula plynu má 22,4 litru, čili z 18 gramů vody, z malého 18 gramů vody dostávám, neboli z 18 ml, dostávám 22 400 ml. A to je pak ta hra toho, že ta vodní pára jde nahoru, srazí se a tam klesne tlak třeba a s tím je třeba počítat. Dobře. Čili je litr vody, dostane tadyhle to 0,7 kWh, mám z toho ohromný objem vodní páry a někde se to srazí a kde se to sráží, já si dám pivo, srazí se mi to na tom pivu, srazí se to tam, kde je chladno. A to je ten, to je to vlastně rozdělování, pardon, to je to vyrovnávání teplot. To jsem rád, že to tu mám. Tadle baterie má 12 V, 60 Ah, to je autobaterie slušná, že jo, 60 Ah, 12x60 je 0,72. Tadle autobaterie, když ji vysaju úplně do dna, tak mi vypaří litr vody. Tak si teď pojďte uvědomit, co děláme, když tamhle odvodníme, co to sluníčko, co ta energie může dělat, že jo, jedině do tepla. Protože my vlastně si říkáme, jak si budeme dělat zásobu, teda skovávat energii do baterií, ale děláme pěkný zmatek tím, jak hospodaříme s vodou. Všichni to víte, jenom já to dělám, jako co bychom měli učit. Jo? Takže tady je leden, tamhle je prosinec, v tom létě dostáváme pětkrát víc energie, a proto je teplo a v tom prosinci teďko na v lednu ji nedostaneme. Potom, tadyhle je od půlnoci do půlnoci, měříme pořádným netradiometrem nebo pořádným čidlem na sluneční záření. Když je sluníčko, dostaneme 900 W, když je zataženo, dostaneme mnohonásobně míň, čili rozhodujou mraky. Tady měl jsem sem dát ještě ty vzdušní teploty, ale netušil jsem, že to navodíte tak. Ale, čili měříme 877 W na metr čtvereční a tím infračerveným teploměrem 51 stupňů. Den pod strom, je tam 10x méně sluníčka, 82 a o 24, o 25 stupňů méně. To si změří každý. Tohle mi věřte, já jsem původem fyziolog rostlin, čili fotosyntéza, měření, transpirace a tak dále, tohle, co jsme dělali desítky let s profesorem Čermákem, který už není mezi námi, tak mi zkuste věřit, že ten strom vypařil 20 litrů. A když tak si můžeme vážit květináč, jo, který máme na balkoně, aby mohl zalívat, kolik nám dal vody. A tohle je to kouzlo. 20 x 0,7, to je to skupenské teplo té vody, to je 14 kW. Čili když ta vegetace funguje a ta voda vypařuje, tak tam teda se něco fyzikálně děje. A jestli můžu, kdo tomu nevěří, tak ať si zalívá ten květináč. A pak máme, jo, my si tam dáme ty, mně se to opravdu stalo, jsem seděl v pišelí v hospodě, to je asi 25 let a říkali, poraž ten kaštan, ať mi tohle nelítá do piva. A tak jsem se zamyslel a říkal jsem si, že teda tohle to je ta druhá věc, čili my foukáme studený vzduch dovnitř a teplej ven, jako v lednici a zmrzlinovým krámě, ale my to město ohříváme tímhletím, i to okolí. Zatímco ten strom s tou vodní párou ty teploty vyrovnává, ta vodní pára se srazí tam, kde je chladno. To je nedostižitelné. A tady asi stojí při těch různých úvahách tato věta za to, jo, že
zkuste mi věřit, že ta střední evapotranspirace, když je voda, ta střední rychlost výparu je 100 mg za sekundu z metru. Na to jsou přístroje, jak to měřit, můžete to měřit i nějakým jednoduchým lizimetrem, že to máte na váhách, prostě na to je mnoho metod. A těch 100 mg za sekundu, to je 240 W. Čili jestliže ten výpar tam je střední, ale klidně může být 500 W, jo, tak vlastně to je to, co se neprojevuje jako teplo. To je 14 let asi, co jsme si to udělali, mám tady škálu slušnou, dívám se na pana Geletiče. Čili od 16 do 25 a vidíme ty, jistě, když jdem v ulici, tak je tam chládek třeba, ale je tam ta střecha. Tak já bych ještě upozornil na dva aspekty tepelného ostrova. Jeden je to ta pohoda, kterou my moc neděláme, se přiznám, my jsme z venkova, ale pak je ta druhá, že jsou ty rozpálené střechy, na který se můžeme podívat, tam jsme byli, já jsem taky 27 let přednášel ekofyziologii tady na přírodovědě, tak jsme vyšli, tam byli doktorandi z ČVUT a tak dále, to se tam ještě smělo. Čili my, když tam pak máme ty 50-stupňový střechy, tak dostáváme ten druhý efekt, dostáváme ten efekt toho tepelného ostrova, kdy to jde už na ČHMU, to znamená, že jde teplej vzduch nahoru. A to pak už brání a tady bychom měli do krajiny a uvažovat, že potom nám sem nejde zase ten vlhkej vzduch. To je prostě bariéra. Jo. Tak tadyhle vidíme, že ty střechy dovedou být přes 50 a sejdem do Mahlerových sadů a ty povrchové teploty jsou takovýhle, tadyhle to zase svítí sluníčko, víme to, tohle to je starší. My jsme před 12 lety z ČVUT nalítli u nás ještě to drony, to neudělali dobře, tak jsme to udělali teda tím airship, takže nějakým tím, nějakou tou vzducholodí s tou dobrou termovizní kamerou a vidíme, jak na té běžné krajině zemědělské dostaneme teploty od 27 do nějakých 49-50 stupňů. My tam máme vedle, je to poctivě publikovaný, máme tam vedle i ty teploty vzduchu na asi 5 místech a prostě ta funkční vegetace má pak tu teplotu nižší, než je ta teplota vzduchu, která se vám lezde zamíchá, není na to čas. Já bydlím v Jindřichově Hradci a doma není nikdo prorokem, tak jsem se na starý kolena ještě před 5 lety a teď taky dal do zastupitelstva, protože on by to chtělo lepší snímky, teda ještě tu skutečnost. Leckde probíhají revitalizace zeleně. Dostane se peníze, často i ze Státního fondu životního prostředí, je to dotace, a končí to tím, že je míň stromů, míň trávy a víc vydlážděný plochy. A teď bychom mohli říkat, jen kdo dopíše Děčín, tamhle, no Votice, ty jsou teda jenom vydlážděný. Čili tohle to je po revitalizaci a tohle to jsme zastavili. A zase stromy, tráva. Určitě, když to budeme mít uzavřený v ulici, tak je potřeba si dávat pozor na ty emisní zdroje. Ale my ztrácíme tu kombinaci vysoký stromy a tráva. Tohle je Jindřichův Hradec, to je hradební příkop, který má 8 metrů, kde skoro není infrastruktura. A my to zadláždíme a dáme tam ty chudáky stromy do těch železných obručí, je to nutný na Václaváku dole. Asi, protože ten strom vleze všude, ten topol prostě zaleze za 10 metrů kamkoliv, ale protože já mám vyzkoušený, že největší tlak je na ta místa, kde jsou stromy a tráva. S tím je, tam je to třeba dát do pořádku prostě a investovat. Takže tato legrace stála 12 milionů a je to zhoršený. Potom další věc, obloha. Já pak ukážu netradiometra. My když si namíříme ten infračervený teploměr na jasnou oblohu, jak je minus 20, a když ho naměříme na tenhle mrak, tak je 14. A já jsem teda, nemám na to povahu, ale jsem heretik, říkám, pojďte si dívat na vlhkost, pojďte si dívat, co děláme ze sluneční energií na každý metru čtvereční, protože kolik je radiative forcing, to znamená, o kolik se zvednul skleníkový efekt díky zvýšené koncentraci CO2 z 270 na 410 od roku 1770, kolik to je? Já se dívám, vy jste o generaci mladší, tak si můžu, nebo možná o víc, jo? 1 až 3 vaty, že jo? Na metr čtvereční je to, z čeho máme
tak dekarbonizaci a to všechno. 1-3 W. A já pak se k tomu ještě dostanu. To jsem asi šachinám. My jsme teda udělali projekt, nebo udělali, prostě stalo se, že s tamhle s Finskem, s Německem, z Vídní, běží projekt od ledna, který má název, který prošel a vím, že může někoho urazit, Education for Plant Literacy, čili pojďte se konečně, pojďte být aspoň trošku gramotný o tom, co dělají rostliny. A ten cílem toho projektu je vytvořit učební pomůcky a postupy učební, aby jsme pochopili, co ty rostliny dělají. Tohle je divizna, která si dovolila vyrůst u naší budovy. A tady je 65 stupňů a jak dělá ona, že má 28, já bych to měl vědět, ale ona tam přežije. My jsme udělali takový jednoduchý návody s výkladem, jak pro pracovníky městských úřadů, tak pro ty učitele, tak pro ty, co se učí na učitele, tak je tam ještě kniha. Je to všechno volně ke stažení tady. A abychom vůbec vyšli ven a místo přednášek je dobrý za slunného počasí výjít ven a prostě se na to dívat. A když vidíme, že je tráva usekaná takhle, tak je to opravdu jak ta betonová plocha. A když má 30 cm, tak už to jde. Takže ty děti, ty školáci začínají tím, že mají bílej ručník, černý ručník a tady mají zase nějaký zelený, aby věděli, že ta barva moc roli nehraje. Pak ten suchej ručník na sluníčku má 34 stupňů, pak suchej bílej má o 5 míň, pak ten černý ručník polejete vodou a má 17, protože se ta voda vypařuje. To je pro 9. třídu, to není pro vás, ale je s tím třeba začít, že to jsou ty rostliny, jenom ty mají na milimetru čtverečním 100, 200, 300 průduchů. Ještě jednou, na milimetru čtverečním má ta rostlina 100, 200, 300 průduchů a zavírá je, otvírá je podle toho, kolik má vody a tak dále. Takže já to neprodávám, i když vypadám, že tak tadyhle ten, tohle stojí. To stojí asi 1200 korun. Jo. A můžete s tím udělat divy. A tohleto, opravdu to neprodám. Nemá to teda kosínový efekt odstraněný. Tohleto, tady je 0,6 W, ale tamhle, kdybychom šli ven, tak teď je 200-300 a na metr čtvereční. Takže oni si s tím aspoň můžou zahrát a my potřebujeme kritické myšlení zpátky. A teď už to bude rychlé. Takže výpar vody je ztráta vody. To je hydrologický termín. Ztráta vody výparem. To je i v té fyziologii rostlin. Takže když máme suchou plochu, ta je nevinná, protože z ní se nemůže voda ztrácet. Když máme les, tak ten vypařuje vodu a musíme se zamyslet nad tím, jak mu to zabránit. Děkuju. No, takže ten les má 28 stupňů, tohle má 45 a 60 stupňů a pokud lítáte někdo, aspoň trošku na báječní, tak víte, co to udělá. To je několik metrů za sekundu ze stoupák, termika, že jo? Tak já jsem si půjčil ze skript dopravní fakulty, tady se tetelí vzduch, svítí na to, teď jde nahoru ten stoupák, strhává to z okolí, čili to strhává tu vlhkost z toho lesa nebo z toho rybníka. Máme ten mrak. Vy když letíte, tak si říkáte, já půjdu pod něj, ono mě to zvedne, že jo? To je přesně ono. Ale možná, když pak jsou ty dlouhé teplé periody, tak ty mraky nejsou. Je to přehrátý, ten mrak se nedělá, ale to vlhko nám utíká. A to, čili to zlo, který děláme, jsou ty velké suché plochy. My jsme to přehnali, vše možně, takže my je budeme dělat dále. Měli bychom vědět, nedělám dobře, musím to někde chytit. To je strašný. Moji vrstevníci mi posílají, dneska jsem chyt 7 metrů stoupák a 20 metrů dopředu. Jo. Teď si do toho dáte tu vodu, která tam je. To jsou strašné úbytky vody. A už budu končit.
To je hned radiometr, který tady měří přicházející krátkovlný, čili to, co nám posílá sluníčko, tady měří odražený sluneční krátkovlný a tady měří dlouhovlný teplo. To znamená, pro nám stačí, jak tohleto těleso se buď to ochlazuje, nebo otepluje vůči obloze. To je vlastně měření skleníkového efektu. A máme tady dva letní slunovraty, rok 20 a rok 17. V roce 20 bylo zamračeno, takže nejvýš 300 W šlo a to zelený je odráz a to modrý, to je ten tok do dlouhovlnného záření do atmosféry. To je vlastně skleníkový efekt. Potom vememe ten jasný den, čili zase slunovrat roku 17, vidíme, že nám to jde k těm 900 W na tu vodorovnou plochu. Tohle to je odráz a tohle to je tok do atmosféry, čili on ten tok do té atmosféry, té jasné oblohy, je bohatě přes 100 W. Za den, když bylo zataženo, přišlo 1,2 kWh a do oblohy se vyzářilo 0,3. Když bylo jasno, přišlo 7,8, čili skoro to je ta letní hodnota, těch 8 kWh, a vyzářilo se 1,7. Vlastně rozhoduje, kolik je vlhkosti vzduchu, jaká je oblačnost a tak dále. Tak já bych řekl, že ta základní otázka je, ovlivňuje člověk vlhkost vzduchu a oblačnost? Je řada projektů, který pozitivních příkladů je obnovy krajiny, ať už je to ta Indie, ať už je to ta Tamera, ať už jsou to lidi v Keni, a existuje síť po světě, v dobrém slova smyslu, kde si ty lidi ty zkušenosti předávají, většinou to je tak, že něco udělají a pak zjistí, že neměřili. A pokud je o města, tak jen bych chtěl zmínit Likos, teda pana Musila ve Slavkově, což je strojírenská stavební firma, který si asi před 10 lety uvědomil, on řekl, já dělám celý život radiátor, já to musím ozelenit. Takže pokud nějaké doporučení, daleko lepší jsou dešťové zahrady, že tu vodu pustím někam do rostlin a pak se to poseče, než jezírka. My jsme lidi od rybníků. Když máte jezírko a nemáte fandu na to, tak je to pak špinavá voda. Tohle to je, v tom je výrobní hala. A to je on, ten dobrý muž. Jak říká Martin Klevar, lesník, když chceš říct, vyšlo slunce, musí říct science tehdy a tehdy. Je to ironie ode mě, ale chci říct to, co jsem tady říkal, tak máme publikovaný, děláme mezinárodně a tak dále, a teď jde o to dostat opravdu do těch škol. Tohle to je všechno dostupné. Takže shrnutí. Slunce ohřívá Zemi o 280 stupňů, atmosféra by byla zamrzlá, bezsluneční, tuhá, vegetace chladí výparem vody stovky watů na metr čtvereční, odvodnění 1 hektaru. Teď tam máme zrovna zase, tam bude nějaký supermarket. To jsou tisíce kilowatt tepla, který se uvolňují, když je slunce. Extrémy jsou, když jsou slunce, když svítí sluníčko. Úroveň znalostí o efektu hospodářských zásahů na oběh vody, distribuci energie je nedostatečná. Já jsem tím začal. A to poselství je, že rostliny a ta vegetace není pasivním nějakým subjektem té klimatické změny. Bez tak jsem to protáhl, já vím, že jste nervózní, tak hotovo. Děkuji velmi pěkně panovi docentovi za velmi zaujímavou přednášku. Já vím, že už je tu na mezi námi paní Bauerová, ale ještě se připraví a poprosím o 10-minutovou přednášku pana Horu, která se bude tiež týkat vegetace a jedného z jiných aspektů, které tu nebyly zmíněny. Tak prosím vás, 10 minut. Já se bojím do zkráceného času vejít, tak já poprosím ještě o tu prezentaci. Já přicházím z druhého konce, zatímco vy všichni tady vlastně se zabýváte velmi exaktníma datama, tak my se zabýváme stromy a vlastně jejich pěstování, je to ta první linie, protože využíváme vlastně, snažíme se využívat všechny poznatky a informace, které vy produkujete, ale v podstatě musíme nějakým způsobem reagovat na tu situaci. My, když jsme připravovali standard stromořadí pro Prahu, tak jsme vlastně vytvořili
vytvořili, nebo jsme museli udělat nějakou analýzu základních problémů. A při té základní analýze jsme vytvořili něco, co nazýváme metodika plnění očekávaných funkcí stromu. Protože řada z vás, kteří se vlastně nezabýváte zelení, se domníváte, nebo respektive řada prací se domnívá, že když vysazíte někde velkokorunný strom, že vyroste strom s velkou korunou a nějak funguje. Jo? Řada z vás určitě věří, že když to dáte zahradnické firmě nebo krajinářskému architektovi, že to navrhne tak, že to bude nějak fungovat. Bohužel ta zahradnické vzdělávání a vůbec jako poznatky o rostlinách nějakým způsobem stagnovaly a já jsem strašně rád, že se stromy a zeleň dostávají do popředí díky klimatické změně. Je to teda smutný, že díky klimatické změně, ale že to akceleruje řadu vlastně poznatků, které potřebujeme, protože nám chybí základní data o zelení, aby jsme mohli vlastně některé věci interpretovat. My jsme v podstatě stáli před problémem, co musíme řešit v rámci toho standardu. A když se podíváte na tyto dva stromy, tak nikdo nepochybuje, že plní ty funkce tak, jak bychom si předsevzali. Jsou to stromy s nějakou střední nebo velkou korunou, vyrostly, nějakým způsobem transpirují, fungují, zdroje si najdou. V momentě, když se podíváte na tyto stromy, tak můžete říct, že ano, jsou zelený, nějakým způsobem fungujou, ale tento strom je starý 23 let, nebo 23 let je na stanovišti, jo, a vypadá v podstatě stejně velký jako v době výsadby. To je ten základní problém. To, že vám strom přežívá někde, neznamená, že plní ty očekávané funkce. Vy můžete vysázet milion stromů po Praze, ale pokud nezajištíte to, aby měli stanovištní podmínky takové, které umožňují plnit základní funkce, tak vám adaptační opatření nespůsobí téměř žádný. Jo. Takže naším úkolem, když jsme připravili ten standard stromořadí, bylo zaměřit se na to, aby stromy plnily ty očekávání adaptačních funkcí, aby strom, který má mít velkou korunu, v nějakém čase vytvořil velkou korunu a nějakým způsobem transpiroval, ochlazoval a tak dále a tak dále. Doteďka jsme vlastně koukali na stromy pouze z hlediska provozní bezpečnosti. Tam se ten náš obor přímo jakoby vyžíval v tom, nebo respektive investice do údržby zeleně. Ale jako zapomínalo se na to, zda plní nebo neplní ty očekávané funkce. Čili my dokážeme chránit za každou cenu a přivazovat se k nějakým torzům stromů, které ve městě máme. Ale my ty stromy ve městě primárně nepěstujeme kvůli tomu, aby tam ty stromy jak si se jim dařilo, nebo aby tam byli, protože stromy by tam rozhodně nechtěli být v tom městě, kdyby si mohli vybrat. Jo? My je pěstujeme hlavně kvůli lidem a kvůli nějakým funkcím, které ty stromy plní. A pokud ten strom zcela přestane plnit funkce, tak z naší odpovědnosti z hlediska právě dopadů klimatické změny je zajistit funkční tu zeleň, ne přežívající torza. Takže my jsme hledali nějakou metodiku, jak vlastně říct, zda ty stromy fungují a zda představují nějaký reprezentační vzorek. Všechno to tkví ve vodě. Pan docent to vlastně jakoby naznačil. Všechno to tkví ve vodě i z hlediska růstu stromu. Toto jsou stromy stejného věku. Jo? Tyto dva stromy byly vysázeny ve stejné době. Vidíte, že tento je tak pětinásobný, možná, že je šestinásobný z hlediska transpirační plochy, z hlediska fungování. A je to tím, že má zdroje vody, tím, že je k němu nějaké připojené povodí, nějakým způsobem je vysázený lepší technologií. Řeší to celý svět, toto je obrázek z Berlína, není to jenom náš problém. Jak tedy vlastně říct nebo definovat, že tento strom chceme a ten plní ty funkce a tento strom byť je zelený, bezpečný, spousta lidem se bude líbit, spousta lidí budou říkat, je super, že tady máme strom, ale ten strom vlastně je z hlediska těch očekávaných funkcí v mínusu, protože on by mohl být takovýhle a mohl by fungovat, ale je takovýhle, jo? My jsme vlastně na to přišli vlastně s tím nedostatkem těch dat z druhé strany. Máme alespoň nějaké základní růstové grafy základních druhů stromů, které jsou velmi, velmi datově řídké. Zatímco vy tady mluvíte o přesnosti desetin stupňů, tak tady to je přesnost úplně někde jinde. Nicméně nějaké představy o tom, jak stromy rostou, máme. My samozřejmě musíme ty stromy, které rostou ve volných podmínkách nebo v těch přirozených, adaptovat do té městské ulice, to znamená neočekávat, že tam bude se jim dařit stejně dobře, protože těch stresových faktorů je tam celá řada. Takže jsme ponížili ty očekávání zhruba na 70%, upravili jsme parametry prostorové a tak dále. A vytvořili jsme nějaké růstové grafy, které nám říkají,
vlastně, jak ten taxon v té velikostní kategorii by měl růst, když mu zajistíme dobré podmínky, a kde se ten stávající strom, na který se koukáme, pohybuje. Takže vidíte, že tento strom, nějaký javor, tady na Žižkově, na první pohled roste, funguje, plní funkce, takže i ten, to, že se nám přibližuje k tomu grafu, nám to dokladuje. Na druhou stranu tady Henslípa na nábřeží, která tam v podstatě v nějakém stavu persistuje už desítky let, tak vidíte, že se pohybuje zhruba na nějakých 10-15% toho, co by mohla udělat. A tudíž to není úspěch. Není to úspěch. A zase z hlediska toho, když se na to podíváme zpětně, jak využívat takovéto hodnocení, pokud chcete sledovat nějaké parametry, jak stromy ovlivňují okolní prostředí, budete na ně instalovat třeba ty přírůstoměry a tak dále, měli byste si vždycky vybrat strom, který funguje dle očekávání a plní ty funkce, protože je nefér měřit takovýto stroj a říct, on neroste, on nefunguje. To není úplně jeho vina, je to vina té technologie, kterou jsme mu vlastně my vybrali a nebyli jsme schopni zajistit. Takže k tomu vám může tato metodika pomoct. Co rozhoduje o tom plnění těch funkcí modrozelené infrastruktury? Je to samozřejmě ten objem koruny, což je celkem logický, ale je to i nějaký vývoj fyziologické vitality a přítomnost defektu, zejména v těch raných fázích. Ta fyziologická vitalita, používáme stupnici hodnocení od kolegy Erolofa z Německa, která nám vlastně jako říká, co od toho stromu můžeme očekávat v následujících letech, jo, zdali ještě v nějaké fázi dynamického dlouživého růstu, anebo už vlastně stagnuje, či ta koruna odumírá. A ten zdravotní stav je nějaké pojetí, tak jak to vnímáme tady v rámci Čech, ale je to nějaká klasifikace defektů na tom stromě. No a výsledek je, že my vlastně říkáme, zdali ty stromy plní nebo neplní ty funkce, nebo je plní omezeně. A protože máme ty datové zdroje velmi, bych řekl, řídké, tak my vlastně nemáme velké nároky na to plnění. My říkáme, že když ten strom plní, má zhruba ten do 20% té koruny, jak bychom očekávali, takže plní, protože je tam ohromná škála nepřesnosti. Nicméně, pokud využijeme tento multikriteriární výběr a porovnáme vlastně všechny ty údaje, tak nám vychází nějaká řada, kterou jsme testovali úvodně na nějakém vzorku 2500 stromů. Dneska máme zhruba v tom souboru nějakých 6000 stromů, které můžeme jako vyhodnotit tímto způsobem v Praze, a vychází nám z toho, v jaké věkové kategorii, vlastně z jakých důvodů ty stromy plní či neplní různé funkce. Můžeme tam deklarovat na tom nějakou změnu právě v tom období věkové kategorie na 20 let, kdy ten strom většinou dosáhne maxima těch stanovištních podmínek dochází tam k tomu zlomu, protože my jsme nebyli schopni v minulosti zajišťovat ty stanovištní podmínky dostatečně. Můžeme tím predikovat vývoj stromořadí. Tady vidíte z různých ulic z roku 2019 pozorování. A vidíte, že třeba tady to je snímek z ulice Chodské o rok později, v době, kdy jsme měřili, tak tam byly všechny stromy zelené a funkční, ale vycházelo nám, že více než nebo zhruba třetina stromů je ve velmi kritickém stavu z hlediska plnění funkcí. No a následující rok tam odumřelo asi 12 stromů a ten odumírání pokračuje dál. Jo. Je to z toho důvodu, že díky těm porovnáním různých kritérií jsme schopni i předpovídat vývoj těch stromořadí a následně reagovat nějakým buď opravným opatřením, pokud je to ještě možné, anebo aspoň se soustředit na tu revitalizaci, rekonstrukci. Tady máte další tragické stromořadí Smetanovo nábřeží, kdo to tam znáte, tak tam teda bohužel ani ty následné opatření, co se tam realizovaly, zrovna moc nejsou úspěšná. Další výhodou té metody je, že my vlastně můžeme porovnávat stromy byť stejné velikosti v různých časových horizontech a vlastně říkat, jak nám to, že nám neroste ten strom, jak nám vlastně jakoby ubírá to plnění těch funkcí, které očekáváme. To je další možnost. No a na závěr mě tady paní Kazmuková požádala, aby jsme vlastně jako řekli, čím se zabýváme dál, tak my jsme dali dohromady několik firem,
vlastně nějaký institut, kde jsme si pořídili zkušební plochu, zakládáme ve spolupráci s různými organizacemi různé pokusy, protože nás zajímá primárně ta volba správných technologií, optimalizace vodního režimu a testování těch věcí, které třeba v zahraničí fungují, nicméně my nemáme žádné vzorové projekty tady u nás v republice. Jo. Hodně teď pracujeme ve spolupráci s TSK na implementaci těch standardů a měření a monitorování vlastně vývoje těch stromů na vylepšených stanovištních podmínkách a vlastně ty data budou zajímavé, oni jsou zajímavé zejména pro nás, aby jsme věděli, jak správně stromy sázet, jak se o ně starat, tak, aby plnili ty očekávané funkce. Jo? A následně vy je můžete zaimplementovat do těch adaptačních strategií, protože když budete jenom vlastně navrhovat to, že někde by se měly dát stromy, ale ten náš obor, musím sebekriticky říct, je v současné době téměř neumí dobře vysázet, tak se nemůžeme spolehnout, že budou fungovat kor, když se zvýší ten tlak té klimatické změny. Jo, oni jsou na hraně existence dneska, ty stromy. Jo? A když se zvýší ten tlak, přijdou tři roky, jako byl rok 2019, tak ztratíme polovinu stromořadí, jen to fikne v tom městě. Takže to je ta naše práce a utrácení těch peněz bez dotačních podpor zatím. Takže to je velmi drahý koníček. Děkujeme. Děkujeme velmi pěkně. Děkujeme panovi Horovi za tento pohľad na úlohu vegetácie. Musíme sa bohužiaľ ponáhľať. Poprosím pani Bauerovú, aby prišla predniesť svoju prednášku. Od nej je to veľké hrdinstvo, pretože dorazila priamo z letiska. Děkuju a omlouvám se, že jsem nedodržela teda program, snažila jsem se. Tak já teda děkuju za tu možnost tady prezentovat a v první řadě teda odprezentuju, že to není jako jenom, samozřejmě moje práce, je to práce celého týmu a než bych vám je všichni vyjmenovala, tak je konec přednášky. Takže je to skutečně práce mnoha lidí a je to část velkého projektu Turban, na kterém spolupracujeme i právě s kolegy z Ústavu informatiky, z MatFizu. Je tam jeden norský partner z Bergenu. A projekt je zaměřen na zpřesňování mikroměřítkového modelu, vlastně městského modelu. Aby se toto mohlo dít, tak potřebujeme získat pokud možno co nejpřesnější, co jsme možni, data v širším jako geografickým měřítku, ideálně i vertikálně rozvrstveným, aby jsme věděli, co se děje ve větších výškách nad tím městem. Takže já bych vám chtěla odprezentovat tu první část. Jo, děkuju. Tu první část, ty měřící kampaně vlastně. Tak, aby jsme získali nějaká data, máme stávající síť měřících stanic po Praze, kterou zaštiťuje vlastně ČAMU. Tu jsme do plus teda stanice kvality ovzduší a meteorologické stanice. A tu jsme potom dodatečně doplnili, čím jsme mohli. V první řadě byly instalovány senzorické jednotky. Vidíte tady na obrázku, jedná se o kombinovanou senzorickou stanici na měření koncentrací aerosolu, oxidu dusíku a ozonu. Potom jsme instalovali jeden meteorologický stožár dolů vedle Sokolské ulice, tam je vodojem pražských vodovodů a kanalizací. Mimo to teda meteorologickou stanici máme nahoře na Karlově na střeše budovy MatFizu. Tady tu vidíte vlastně tady, tam máme umístěn jednak ceilometr na měření výšky oblačnosti a přítomnosti aerosolu a vedle něj vidíte mikrovlnný radiometr, který měří teplotu až do 1 kilometru. Podobně na blízkosti toho vodojemu přímo na budovu pražských vodovodů jsme instalovali aerosolový lidar dopplerovský, který měří profil větrů na principu šíření optiky dopplerovského principu. Jak probíhala ta příprava té celé měřící kampaně? Plán byl celkem jasný, realizace byla zpožděná. Bylo to složitější, než jsme doufali, nicméně z mnoha aspektů. Ve výsledku jsme se k instalaci zařízení dostali až začátkem roku 2022, kdy jsme tedy instalovali mikrovlnný radiometr na meteorologickou stanici střešní na Karlov, dopplerovský lidar a potom začátkem
koncem května jsme instalovali senzorické jednotky v rámci ulic Sokolská, Legerová, Rumunská. To už je jenom dodatečný. Máme dvě pozadové, ještě jenom pro informaci, dvě stanice, ty senzorické jsou považované jako pozadové, že jsou na výškových budovách, a to je na meteorologické stanici Karlov a na druhé straně na hotelu Le Palais Art u Zvonařky. Tady už vidíte mapku, kterou připravila tady kolegyně. Principem ještě je, to jsem asi zapomněla říct, že ty senzory jsou instalované po dvojičkách. To znamená, jsou ve dvou patrech. První patro bývá většinou mezi 2 až 3 metry, druhé patro 10 až 15 metrů. Tady vidíte na té mapce, zde jsme instalovali lidar pro měření profilu větru. Tady na té travnaté ploše vlastně jsme instalovali ten dodatečný meteorologický stožár. A tady všude už jsou senzory. Tady ta hvězdička černá uprostřed ulice, kdo ví, kdo zná tu lokalitu, tam máme vlastně referenční měření, tam je dopravní stanice Legerova. Tady to jsou ty dvě, dejme tomu, pozadové stanice s těmi senzory kvality ovzduší, meteostanice Karlov a hotel Le Palais. Prvním takovým oříškem, kterým jsme se zabývali ve výsledku velice dlouho, aniž jsme to plánovali, bylo vlastně ověření kvality senzorů. Senzory jsou dobrým nástrojem, ale špatným pánem, bych řekla, protože je musíte umět jako uchopit, aby vám dali tu informaci, kterou jsou schopní předat. Původně nebo obecně ta zkušenost s těmi senzory se sdílí napříč světem. Takový standard poslední, který se doporučuje, je něco málo přes měsíc udělat takzvanou kolokaci, to znamená umístit ty senzorické jednotky, ideálně všechny, na jedno místo a ideálně prostě na nějakou referenci, kterou máte ověřenou a která měří ty polutanty, které vás zajímají. Nicméně tím, že my jsme získali jako docela skluz, co se týče dohadování míst, administrativy, pořizování senzorů a tak, tak jsme ve výsledku měli skoro až 6 měsíců navíc, což teda naštěstí nějak zásadně neohrozil projekt, ale my jsme těch 6 měsíců nakonec celkem užitečně zužitkovali, protože jsme se velice prali s tím, jak ty senzory vlastně validovat. Tady vidíte jenom takovou ukázku, to je 20 jednotek, které byly nově zakoupeny od výrobce, byly srovnány. Vidíte, že vlastně co jednotka, to vlastní život. Výhoda je teda, že drželi ten trend. To je obrovská výhoda. Ty, co nedrželi trend, byly označeny jako vadný, byly odeslaný zpět na nějakou revizi. Nicméně ten rozdíl, když vidíte, tady je to v jednotkách ppb, je opravdu třeba i v desítkách ppb. To znamená, že vlastně toto je jediná šance, jak zjistíte, jestli skutečně ten senzor měří, jestli měří dobře. Nastaly tam i situace, kdy vlastně kolegyně identifikovala, že některé jednotky dávaly systematicky špatnou časovou známku. V tom případě jako dochází úplně ke zkreslení těch dat, které získáváte. Stalo se nám, že byly prohozené vlastně polutanty mezi těma jednotkama, že se to tvářilo, že to měří oxidy dusíku a měřilo to něco úplně jiného. To jsou všechno věci, které jako my dneska máme umělou inteligenci a snažíme se hodně věcí automatizovat, ale zrovna tyhle věci vám prostě žádný počítač nevychytá. Takže to je opravdu lidská dřina a hodiny strávený nad množstvím dat. Takže tohleto jsme vlastně vychytávali tak dlouho, až jsme se dostali do tohohle bodu. A pak máte vlastně několik možností, jak ten senzor, když zjistíte, jakou má chybu, jak ho vlastně narovnat, aby byl pro vás použitelný, aby jsme mu dali tu nulu. Nejjednodušší cestou je takzvaná lineární regrese. Je to běžně používaný nástroj, kde vlastně máte pouze osu x a y, a máte sklon přímky a máte vlastně tu nulu, kterou mu stanovíte, kde sedí.
To je celkem vděčný nástroj, nicméně my tím, jak jsme to souměření dělali delší dobu, tak se nám i měnily meteorologické podmínky a je známo u těch senzorů, že oni právě na ty změny teplot a vlhkosti a těchto podmínek trpí, pokud jsou venku. A tady už třeba vidíte krásně na tom obrázku, teď vám neřeknu, za kolik měsíců je to dat, nicméně dejme tomu, že se začalo v zimě na konci roku 2021 a vidíte, že se nám tady prostě děje takový jako rozdvojení. Vidličky, možná až i roztrojení. Jo, takhle vám ten dataset bobtná a on vlastně mění, ten senzor mění svoje chování, což je přirozený, protože ta technika má svoje limity tím, jak je konstruovaná. Nicméně vy to musíte postihnout nějakým způsobem. Zjistili jsme teda posléze po delší době, že ta lineární regrese sice funguje, ale jenom v rámci určitého období, třeba v rámci léta. V zimě už by nám neseděla. Jo, to znamená, nakonec užitečným nástrojem se stala takzvaná vícerozměrná adaptivní regrese splajnová, ten rozdíl vlastně vidíte tady, ona je schopná postihnout nějaké změny chování toho senzoru vůči těm podmínkám. Výhodou je, že skutečně ty proměny, které ten vliv, které mají prokazatelný vliv na fungování toho senzoru, jsme schopni do té rovnice určitým způsobem zadat a tím pádem zachytíme trendy jak při nízkých koncentracích, tak při těch vyšších. Tady já se asi nebudu tím dlouho babrat, tam jsou asi lepší obrázky, nicméně tady jsme chtěli naznačit rozdíl mezi tou lineární regresí a tou více rozměrnou splajnovou regresí. Je vidět, že ještě abych řekla, nikdo není cílem nikoho, aby ten senzor za těch pár stovek nebo tisíců měřil perfektně stejně jako reference. To víme, to ani nechceme, aby to takhle fungovalo. Ale chceme se co nejvíc jako přiblížit aspoň trendově tomu chování a chceme vidět, kde to je, jo? O kolik vlastně je to jinde. No a tady krásně vidíte, že při té lineární regresi skutečně před tou korekcí my se dostáváme v určitých třeba vyšších koncentracích, to podhodnocuje, sedí to v těch nižších. Ta splajnová regrese nám víceméně pokryla jak ty vyšší, tak pak i ty nižší. Teď bude pár víc příkladů konkrétnějších, toto je aerosol PM10 a zrovna, jo, toto je ještě duben, nevadí, ale tady vidíte, že vlastně lineární korekce, což je ta běžnější používaný nástroj, je ta zelená čára a už bychom se dostali při vysokém píku k určitému podhodnocení o více jak desítky mikrogramů. To znamená, ano, drží to trend, ale už bychom neměli tak přesnou relevanci vůči vysokým koncentracím, kdežto ta splajnová regrese, ta je tou oranžovou čárou a v podstatě se velice pěkně i při nízkých, i při vysokých koncentracích drží s tou referencí. Tady je jiný příklad a toto je shodou okolností. Myslím, že jsem sem dala poznámku, tady jsme zachytili ten náš vlastně kouřovou vlečku z Hřenska, kdy, jak říká kolega z Brna, to jeden den zasmrdilo i v Praze. Takže tady vidíte krásný pík a je to vlastně ráno mimo špičku. Jo, bylo to detekované, to znamená auta to nespůsobily, bylo to skutečně tady v nízké vrstvě sedla vrstva aerosolu a takhle nám to tady zahrálo. V podstatě to chytly všechny ty senzory, ale jak vidíte zase, kdybychom neměli tu splajnovou regresi, tak bychom se pohybovali v trošku jiném měřítku. A tady ještě teda jenom výcud, tady to vlastně je z výstup z ceilometru z laserového měření, kde vidíte, že skutečně do kilometru byla tady vrstva, ten červený intenzivní signál, to je vrstva aerosolu, která se objevila brzy ráno po půlnoci a pak se znovu tady objevila ještě večer. Zaznamenali to vlastně všechny, skoro všechny pražské referenční stanice mimo jiné. Tak, to asi zrychlím, že? Tady jenom ukázka, co se stane. Máte 20 senzorů, je to příklad u NO2. Tady to jsou nekorigovaná data, vidíte, že ty rozdíly jsou tady ještě skutečně docela velké. Tady došlo ke zlomu, kdy se senzory všechny přenesly na novou lokalitu, takže ty koncentrace naskočily, ale nevíme skutečně, jestli jsou správně nebo nejsou. Tady po té korekci už vidíte, že těch 20 senzorů plus minus tak nějak
kooperuje spolu a tady už vidíme reálný přenos na dané lokality. Tady jenom ještě furt jako dokola zdůrazňovat, proč to vlastně dělat, proč korigovat, proč slepě nevěřit tomu zařízení a pověsit ho tam. Může se úplně snadno stát, že se dostanete do nějaký dezinterpretace, kdy vlastně tady původní obrázek, když se podíváme na fialovou a zelenou čáru, tak to je jeden ze senzorů, kdy ten fialový je výš, je zhruba ve 12 metrech a ten zelený je na stejné lokalitě, je to u České komory architektů v Sokolské ulici, kde se nám to pěkně sbírá, to znečištění z té dopravy, tak ten byl níž a údajně tady podle toho původního grafu, kde byla ta surová data, by ten, co je níž, co je blíž té dopravě, měl nižší koncentrace. V reálu, když to potom srovnáme, barvičky jsou dodrženy, tak vidíte, že ten zelený senzor nám naskočil nahoru po té korekci, to znamená ten, co je blíž té silnici, skutečně měří vyšší koncentrace. Takže tohle chce skutečně striktně dodržet, pokud se tímto chcete zabývat a chcete se snažit identifikovat, co se na té lokalitě děje. Tady už jenom hodně rychle, tady je ukázka korigovaných dat ze všech senzorů, ze všech 20. Tady je oxid dusičitý, tady vlastně vidíme klasickou dopravní špičku, kdy nejvyšší koncentrace se nám zatím sbírají tady v té lokalitě, což je u té České komory architektů. Vlastně kdo si vybavuje, to znát asi líp než já dopravu. Tak tady je Sokolská, tady se odbočuje na Rumunsko, tady jsou světla, tady se to trošku vždycky spožďuje a sbírá. Tady ráno bývají poměrně dost zácpy za tu dobu, co jsme to najezdili při té instalaci, tak už taky kus Prahy známe, že? A většinou stojíme všichni tady. Nicméně tady asi funguje docela efekt provětrávání z toho údolí nad tím Nuselským mostem, protože ty koncentrace tam zas tak vysoké nejsou. Tady vidíme ukázku těch 20 senzorů u aerosolu PM10. Tady je znova ukázka z toho dne, kdy jsme chytili ty spaliny vlastně z toho požáru v Hřensku, takže tady jsou ty krásné píky. A co jsem chtěla ještě ukázat vlastně čerchovanou nebo čárkovanou čarou, je ta referenční dopravka, která je vprostřed té ulice a vidíte, že zdaleka nedosahuje teda nejvyšších koncentrací. To přisuzujeme hlavně pro vytrávání tady tomu vlastně odevřenému parčíku zatím teda. Ještě jsme neudělali žádné definitivní závěry. Tady jenom rychle, co se týče těch vertikálních profilů, to znamená, chceme vidět i meteorologicky, co se děje nad městem. Tak tady je ukázka z Dopplerovského lidaru, kdy tady kolega vypracoval profil vlastně větru. Je to ukázka z jednoho konkrétního dne i času pravděpodobně. Tady vidíte vlastně rychlost větru a tam, kde se nám láme rychlost větru, tam je pravděpodobná ta smíšovací nebo mezní vrstva, ta poklička městská. Tady vidíte ukázku z mikrovlnného radiometru, to je teda teplota. A tady je ukázka krásné inverze letní, která se rozbourávala, kdy vlastně teplota s výškou rostla a kolem 8 hodiny se rozbourala a už bylo stabilní zvrstvení. To je taky důležité pro to vymývání těch ulic, kdy vlastně nastane ten pokles koncentrací. Tady už je jenom taková rychlá ukázka. Toto budou potom dělat kolegové, když srovnají ta data vlastně s nějakým městským modelem, budou zjišťovat, jestli to sedí ty profily nebo ne. Tady rychlá ukázka, jenom abyste viděli, máme jeden meteorologický stožár vlastně na tom dole, na tom vodojemu a meteorologickou stanici nahoře, tak ty teploty se o moc neliší, ani ta vlhkost. Je to vlastně v málo jednotkách. Vítr pochopitelně je vyšší potom na Karlově, směry se taky výrazně liší. Tak, shrnutí, doufám, že to stíhám. Tak, v rámci projektu Turban, který ještě pořád běží, získáváme poměrně unikátní data z městského prostředí a zkušenosti, které potřebujeme. Zkušenosti jsou vždycky k nezaplacení. A tak, aby byli vlastně jsme schopni předat určitý dataset validovaný kolegům a oni to dotáhli do toho užitného konce, kdy budete mít produkt v podobě modelu.
informace veškeré se snažíme aktualizovat na webové stránky projektu, ty jsou zde. Tady ještě taková poznámka, že vlastně zatím máme skorigovaná data červen až listopad a budeme čekat, co se nám stane v zimě. Teď jsme ještě v období, kdy vlastně senzor má životnost uvedenou 15 měsíců, takže my čekáme, jestli přežije. A když přežije, tak budeme měřit dál. A tady jenom taková jako rychlá otázka, že vlastně, co jsem tím chtěla celým naznačit, že to, co nedáte vlastně v ceně za to zařízení, dáte hodně v čase, v úsilí. A pak se to, a jako ne, není to tak, že to vyřešíte a máte to hotový. Musíte za čtvrt roku znova přijít a říct, hele, sedí nám to, nesedí nám to. Je to neustále nekončící proces. Takže to je všechno, děkuju. Jo, tady. Tady. Pani Bauerovej, položte, prosím. Bohužiaľ, my musíme o jednej končiť, takže ani my máme v podstate priestor na otázku pre pani Bauerovú. A jediné, čo by som vám rada odporučila, kontaktujte si, vezmete si kontakty na tých prednášajúcich, ktorí vás zaujímajú, skúste to predebatovať. Možná, že na budúci rok sa nám podarí urobiť podobné stretnutie s lepším časovým priebehom. Nech sa páči. Budete prosím distribuovať tie prezentácie? Budú zverejnené na webovej stránke portálu životného prostredia a na webovej stránke stratégie adaptácie. Takže tie prednášky budú k dispozícii. Bohužiaľ, nie je dosť miesta na to, aby sme sa ďalej pýtali a debatovali. To bolo to najdôležitejšie, prečo som chcela tu nabiť, ale nepodarilo sa. Nech sa páči ešte. Přece jenom možná jeden dotaz, protože co se týká Prahy, tak by to asi mohlo být relevantní pro vícero lidí. Byla tady zmíněna ta datová platforma Golemio. Dotaz čistě sonduji, jestli by byl potenciálně zájem třeba tam nějakým způsobem se snažit dostat i data z těch projektových měření, kterých jakoby může být poměrně dost a můžou být relativně zajímavý. Takže samozřejmě další věc je potom formát dat a tak dále, ale spíš jakoby jestli by se o tomhle stálo za to pobavit. Určitě. Za to stojí, protože pro mě teďko, jako tohle to bylo nasávání informací, kdo tady na jakých projektech vlastně dělá a jde pak samozřejmě primárně o ty konzumenty dat, což je pro nás i pro případně odbor životního prostředí na magistrátu, ale ta výměna by měla jít obouma směrama samozřejmě. Ty naše data by měly taky jít ven jako otevřený data. Takže ještě raz by som to shrnula. Ďakujem vám veľmi pekne za vašu účasť, za všetky prezentácie. Predpokladám, že sa podarí to podobné stretnutie zorganizovať znovu a myslím si, že po tomto zoznamovacom kole bude viac čas na diskuzie. Takže ďakujem za vašu účasť a za pozornosť. Prajem vám pekné prežitie vianočných sviatkov, hodne zdravia a šťastia v novom roku. A dúfajme, že sa uvidíme. Ďakujem moc krát.